Pánové, dovolte mi, abych vás přivítal jménem pražské pobočky Masarykovy demokratické akademie na dnešní přednášce vám jistě známé ekonomky, docentky Ilony Štědlíkové, která nás vlastně navštívila zase po roce, před rokem představovala svoji druhou knihu, která se jmenovala Přelom. A dneska nám představí svoji poslední knihu, Jak jsme se stali kolonií. Mimochodem, Ilona Švihlíková už dneska také vystupovala ráno v rádiu, na Radiožurnálu. Možná jste to někdo slyšeli, kdo ne, tak doporučuji, určitě najdete v archivu. Dneska to bylo od 10 do 11 hodin v Radiožurnálu. Vřele doporučuji. Tak, já myslím, že nemá cenu, abych Ilonu nějak dal a blíže představil, protože všichni známe, takže já jí dám slovo. Nejprve bude přednáška, pak bude diskuze a po diskuzi bude podepisování knih, no, autogramiáta. Tak, prosím, Ilona, máš slovo. Takže vidíte, my jsme se tady opravdu sešli takhle po roce, nevím, jak dlouho mi to vydrží vydávat knihy s ručním intervalem, je to docela náročný. Nicméně moc děkuju MDA a Martinovi, že se ujal organizace a že tentokrát mohu pohovořit o mé již třetí knižce, Jak jsme se stali kolonií. A tedy samozřejmě nejen o té knize, ale hlavně o tom důležitém tématu. Já mám tady nějakou základní prezentaci z body, ale samozřejmě, jak Martin v úvodu řekl, počítáme s diskuzí, protože tohle je téma, které se nás bezprostředně dotýká. Očekávám, že hlavně ta část těch řešení, to znamená, co udělat s tím stavem závislé ekonomiky, vyvolá nějakou živější debatu. Tak, já se tady nebudu úplně pouštět, a to není ani v té knize, ani to nebyl její cíl, jakoby rozpor, řekněme, toho ekonomického stavu před rokem 89. Spíš bych se chtěla věnovat tomu transformačnímu procesu a co z něho následně vzešlo. Na úvod je potřeba ovšem zde říct, že ta česká, respektive tehdy ještě československá ekonomika vlastně na tom byla z těch zemí, které vstupovaly do transformace nejlépe, a to jak z hlediska ekonomické struktury, tak především z hlediska vnitřních a vnějších rovnovách, to znamená otázky zadlužení, například externí dluh, který potom měl velmi závažné dopady třeba na maďarskou a polskou transformační strategii. Tak, obecně k té transformaci, to znamená ke změny z té, řekněme, plánované ekonomiky, jo, centrálně řízené, na takzvaně tržní, při vědomí toho, jaká je to redukce samozřejmě, je nesmírně důležité tomu načasování. To znamená, ten časový moment je důležitý hlavně proto, že na rozdíl od Číny, která vlastně u té své transformace zachytila počátek globalizace, tak my už ne. A to načasování je důležité a symptomatické i v tom, že právě v roce 89 je oficiálně sepsán ten tzv. Washingtonský konsenzus, který se stal velmi závažným podkladem pro transformaci nejenom u nás. Ten transformační proces, tam těch variant byla samozřejmě celá řada. To tady řada z vás ví mnohem lépe než já, protože mě v té době bylo 12 let, takže přece jenom to člověk potom nastudovává jinak, než když tomu přímo žil a zpracovával z odborného hlediska. A ten poslední bod, do čeho se transformuje, to znamená, jak vypadá ta světová ekonomika. A tady bych jenom připomněla to, že právě už v tom roce 89 dominovala ta neoliberální doktrína, ten washingtonský konsenzus už se aplikoval předtím, on byl vlastně oficiálně sepsán. Ta první aplikace byla kromě toho jádra, to znamená Velká Británie, Spojené státy na zemi Latinské Ameriky, které byly z počátku 80. let postiženy dluhovou krizí. To znamená, to prostředí už bylo nějakým způsobem strukturováno a také ideologicky formováno, a to samozřejmě i tu naši transformaci velmi významně ovlivnilo. Washingtonský konsenzus patří dneska mezi velmi kritizované dokumenty, není se k si čemu divit, je to taková esence té neoliberální politiky, která ovšem byla v těch 90. letech drtivě považována nejen za správnou, ale vlastně za jedinou možnost. Za jedinou možnost, za něco, co prostě je taková kuchařská univerzální manuál. Já ho tam v té knižce rozebírám trošku podrobněji, ale můžeme stručně říct, že je to začlenění se do
do světové ekonomiky skutečně na bázi látce. To znamená, velká pozornost je věnována liberalizaci obchodu i kapitálových toků. Dnes už víme, nebo respektive někteří to viděli předtím, že to samozřejmě má své značné náklady, že řeknu úplně jednoduše, liberální strategie, strategie vítězů. No, to už viděli v 19. století, to viděl německý ekonom List, který právě proto vymyslel teorii nezletělého průmyslu, protože se byl vědom, že kdyby se tehdy tedy rozčištěné Německo liberalizovalo, tak ta Velká Británie úplně převálcuje, no, že to je nástroj vítězů. U kapitálových toků později jsme viděli obrovské deformace, především teda v podobě finanční krizi a bublin. Dneska něco, co se hodně přehodnocuje, byť to teda trvá velmi dlouho. Privatizace samozřejmě a deregulace. Tahle ta vlna nás tady jakoby zasáhá naplno. Já tady mám na prvním místě ten podhodnocený kurz. Není to náhodou, ten podhodnocený kurz nesmírně ovlivnil to prostředí, s katastrofálním dopadem na mzdy, na zahraniční obchod a je to vliv, který působí dlouhodobě a pro velký úspěch jsme si ho zopakovali v roce 2013. Jo, je to, ta strategie je výprodej látce. Konkuruju tím, že jsem levný. A ono se to skutečně projevilo. Tak. Velmi stupče tady 90. léta, protože já bych si chtěla potom věnovat hlavně té současnosti. Jak řada z vás ví, kurz byl stanoven jako tzv. Nominální kotva, to znamená podle té teorie, že když se všechno hýbe, tak se jedna veličina musí upevnit, to byl tedy vybrán ten kurz, ten fix, který následně se ukázal být doznačený kontraproduktivní a samozřejmě poskytoval omezený manévrovací postoj pro centrální banku. Jak víte, nakonec to dopadlo, tak muselo, to znamená 97, květen 97, měnová krize a opuštění toho fixu. Kuponová privatizace, no, ať už byla myšlená dobře nebo špatně, to jako dneska, samozřejmě to asi budou tady různé názory, tak vedla nakonec k tomu, že se vyprodalo národní bohatství doslova a do písmene za babku, no, to byly ty Líkové, to samozřejmě velmi dobře popisuje i Miloš Pik ve svých fantastických esejích o ekonomice, o svých analýzách o ekonomice. A celý ten mix byl vlastně dotvrzen restrikcí, to má velký důraz na monetární a fiskální restrikci, na držet tu ekonomiku jakoby na úzdě. Charakteristickým rysem minimálně té první poloviny 90. let bylo ignorování institucionálního rámce, to znamená vlastně sledování několika makroveličin a především některé ty slavné výroky, jako že neexistují špinavé peníze, že je potřeba utéci právníkům a tak dále. Já tam té mojí knížce někdy píšu, že mi to přijde, jako by se Česká republika měla integrovat do učebnice. Jo, prostě do učebnice, kde je několik grafů a základních veličin, ale kde prostě chybí ten reálný ekonomický život, který vždycky spočívá na institucích, ať je to právní rámec, ať je to zvyk, ať jsou to nějaké tradice, prostě to, co je běžné, opakované obchodní chování a podobně. A tohle samozřejmě tady vytvořeno nebylo, respektive to bylo hned z počátku deformováno. Takže vlastně z toho předchozího systému jsme si vzali to nejhorší a zkombinovali to s tím nejhorším z toho nového a to byl tedy ten náš počáteční mix. Ty problémy transformační samozřejmě se vyjevovaly postupně, jednak velmi zřetelná byla právě ta krize v roce 97, která se projevila na kurzu, ale měla hlubší podhoubí a potom tedy už vyvrcholila v tom kolapsu té bankovní soustavy. No a jedna z těch záchranných operací byla tedy intenzivněji zapojit zahraniční investice, kdy jeden z těch důvodů mohl být, že to ten kapitalismus lidový se nepovedl, to znamená nebyl funkční, ty podniky nebyly strukturalizovány, proč to taky dělá, když je jednodušší překupovat a kšeftovat a tunelovat samozřejmě. A zároveň to mohlo být motivováno i tím, že právě ty zahraniční investoři nebyli spjati s žádnou domácí vytvářející se oligarchickou skupinou. Tak, když se podíváme na ten dnešek, kam jsme se dostali. Tak, v první řadě v České republice máme poměrně velký vliv zahraničních firem, to samozřejmě neposuzujeme podle počtu, ale hlavně třeba podíly na hrubé přidané hodnotě odvětví,
vidíme to velmi silně ve zpracovatelském průmyslu, ve finančnictví samozřejmě. Následek je masivní odliv zisků, který u nás od roku 2006 převyšuje reinvestované zisky. Ta ekonomika se pozicionovala na střední a nižší přidané hodnotě, kde ten vlastní výzkum a vývoj ne, že by neexistoval, ale rozhodně nehraje nějak dominantní roli. A samozřejmě české dcerky fungují jako price taker, to znamená, cenová politika je jim určována matkou, která má hodně zájem na tom, aby si ty aktivity s nejvyšší přidanou hodnotou nechala sama. A tím pádem samozřejmě české dcery mají velice omezený manévrovací prostor i pro ty mzdy, které se staly nyní i díky kampani odborů velkým tématem. Já se v té mojí knížce mimo jiné věnuju těm mzdám z pohledu porovnání hospodářskému výkonu. Já tam počítám vlastně například Německa. Když se podíváme na průměrnou mzdu, jsme se samozřejmě všichni vědomi toho, že průměr je veličina velmi zkreslující, tak zjistíme, že prostě v těch mzdách v paritě kupní síly budeme někde na 40% Německa, u hospodářského výkonu HDP budeme na 2/3, takže nám tam lítá obrovský rozdíl, vlastně rozdíl, který je enormní a který nelze vysvětlit nějakým prostě běžným konvergujícím procesem. Mimo jiné to vede k tomu, že máme obrovský rozdíl mezi hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem, nebo ještě přesněji hrubým disponibilním důchodem. Když to řeknu jednoduše, máme velký rozdíl mezi tím koláčem, který se u nás doma upeče, a mezi koláčem, který si můžeme doma sníst. Ten rozdíl je 10% bodů. 10% bodů. To hodně. Jo? To je opravdu hodně a zase, když se podíváme na evropské srovnání, tak zjistíme, že vlastně hůř už je na tom jenom Irsko, což je velice specifická ekonomika, hodně závislá na finančních službách a samozřejmě na tom propojení se Spojenými státy. Jo? Takže to číslo prostě je enormní, je to závažný problém, je potřeba se jim zabývat, respektive včera bylo pozdě. Já tam ještě mám další bodí, který se týká našeho daňového systému, který jakoby dokresluje tu situaci. Náš daňový systém je hodně založen na zaměstnancích, to znamená velký vliv toho sociálního pojistného a samozřejmě v něm velkou roli hrají digresivní daně, především DPH, které dopadají, jsou digresivní, dopadají nejvíce na ty nejchučí. Řečeno velmi jednoduše, je to model závislé ekonomiky, který je dlouhodobě neudržitelný. Proto říkám, že je neudržitelný. Je to proto, že zkrátka dobře, ten odliv zisku se nám neustále dramatizuje. V minulém roce vyšla velmi podrobná analýza Českého statistického úřadu, která uvádí ten odliv za rok 2014 byl skoro 500 000 000 korun, 488 miliard. Porovnejte to prosím s tím, jaké furore se vždycky dělá kolem deficitu, jo? Tak všichni jako šílí, že to je 100 miliard, nebo to míň, ale šílí z toho stejně. Ale to, že nám prostě tady odlévá se jako 500 000 000 ročně, se zdá, že nikoho jako zase tak až příliš moc ani nezrušuje. Zároveň už dneska víme, že ty zahraniční korporace si stáhly už 60% toho, co v počátcích investovali. To je samozřejmě základ toho modelu. Nikdo vám neinvestuje, nevytváří prostě dceřiné společnosti, protože vás má rád, oblíbil si vás, ale prostě se mu to chce vyplácet. Chce tu svoji libru masa, kterou samozřejmě v nějakém období také zpátky dostane. Ta neudržitelnost toho modelu je patrná právě i na té úrovni mest, která je velmi nízká, k tomu se asi ještě dostanu. Tady mám pár pěkných obrázků, to je Český statistický úřad, které myslím, že poměrně výstižně ukazují, že skutečně to, co tady vyrobíme, není to, co si pak sníme, že je tam velký rozdíl. Co to znamená v praxi? Nemáte zdroje na mzdy, nemáte na investice, to nemáte samozřejmě na spotřebu. Česká republika má podspotřebu například, když se podíváme na HDP. No, jsou to zdroje, které vám chybí. Ta kampaň Konec levné práce si myslím, že je výborná nejen svým načasováním, ale i tím obsahem na konečně upozornila i širší veřejnost na to, co se nám tady za těch 25 let ustanovilo a jak hodnotit tu transformaci.
Protože ona se dá hodnotit samozřejmě tím, že se jako restrukturalizovala ekonomika, k čemu došlo hlavně vlastnicky, ale samozřejmě i strukturálně, já tam to mám, úpadek zemědělství, samozřejmě navýšení služeb a tak dále, to je jasné, že jo, nová odvětví informační a komunikační technologie, ale my se na tu transformaci můžeme dívat i z hlediska konvergence přibližování. Vzpomeňte si, kolik lidí nám tvrdilo v 90. letech, až se pamatuju, když jsem byla, jako nechci být to, skoro dítě, ale pamatuju si to samozřejmě, že za 5 let doženeme Německo, jo, se podívejme, kde dneska jsme. Ta konvergence je velmi přerušovaná, to znamená, že ty pravicové vlády nám vždycky tu politiku zastavily, znamená divergovat, hlavně vůči Německu, a to se samozřejmě odráží na těch, i na těch mzdách. Tak, máme 22. nejnižší mzdy v Evropské unii, to je z té analýzy odboru, já tam vlastně mám čísla, která to víceméně ukazují. Já také už jsem hovořila o tom rozporu mezi mzdovou a ekonomickou úrovní. 25% bodů. Podotýkám, že ty mzdy neberu přes kurz, kdybych je měla přes kurz, tak budeme asi na 29% německých, to jo, takže ještě to bylo přes paritu, což je asi přesnější, jo, takže, ale stejně ten rozdíl je enormní prostě. Je to nenormální rozdíl. To prostě něco, co každého makroekonoma musí zarazit. My to vyrovnáváme tím, že pracujeme hodně, máme obrovskou intenzitu práce, tady mám zase porovnání. A samozřejmě to je jednak ty hodiny a je to dáno i tím, že máme u nás hodně podnikatelů, OSVČ, bez zaměstnanců, které to nám naznačuje, že pravděpodobně spousta lidí má několik dalších úvazků, jo, aby si prostě přivydělala k tomu. Mimo jiné tam taky na tom trhu práce vidíme přelévání. Jo. Když je špatně, tak lidé odcházejí nedobrovolně. Ze zaměstnaneckého poměru přicházejí jakoby do OSVČ nebo do švarcsystému, že jo, zpátky. Jo. Trošku přelévá. Ale zkrátka, že ten náš trh práce je v tomto ohledu samozřejmě deformovaný, můžeme se potom bavit i o pracující chudobě a další. Jo? Ale důležité je, že my jakoby naháníme ten náš ekonomický status právě tou obrovskou pracovní extenzitou, jo? Tím počtem hodin. No, mě se taky bojíme, tady mám další. Chudoba. U té chudoby bych zmínila alespoň zase pár bodů. Víte, že hodně často s tím argumentovali hodně ty pravicové vlády, že chudoba u nás není problém, že jo? Znáte tam čísla, nerovnost nízká, chudoba nízká, jo? A říkali v tom stylu, no když je tak nízká, tak se vlastně může zvyšovat, jo? Máme se příliš dobře, budu citovat destruktéra české ekonomiky pana Dlouhého, toho času škodícího hospodářské komoře. Tak, u toho výzkumu ČMKOS zase můžeme najít vynikající práci meteorologickou, to znamená to, jakými způsoby se ta chudba počítá, vlastně, že spousta, a to mě tady doplnil kolega docent Janíčko, který tady je, že prostě spousta lidí je mimo, vyčlená mimo ten výzkum, jo? To znamená ti, kteří už jsou lidi bezdomová, žijí v ubytovnách a tak dále. Chudoba je rodu ženského, týká se asymetricky více žen, ať už to jsou seniorky nebo samoživitelky. Pravicové vlády, a to souvisí právě s tím pocitem strachu, protože samozřejmě to, že někdo je závislá ekonomika, to se netýká jen ekonomiky, ale se to vždycky rozleze i do těch dalších subsystémů. Takže tam pravicovým vládám se téměř podařilo rozložit stát a podařilo se jim téměř perfektním způsobem institucionalizovat dobývání renty. Jo, to znamená famózní jednoduchý trik, který zabíral znova a znova, sebrat zdroje nějakému veřejnému sektoru, prostě nějaké části, zdravotnictví třeba, a potom říct, no podívejte se, ale to nefunguje, jak ten stát funguje špatně a musíme to zprivatizovat. Jo, druhý pilíř a tak dále. To je prostě jeden vzorec, ale téměř to vedlo k rozložení státu. Do toho byly tolerovány jevy, jako je lichva, exekuce, za bagatelní, prostě provinění. Když zjistíte, že před 20 lety jste někdy jeli na černo, že jo, tak můžete přijít o dům. A tohle má obrovský dopad nejenom ekonomický, ale ten dopad sociální, pocit bezmoci. Nikdo mi nepomůže, nikde se nedovolat. Já tady jako nechci jako zdůrazňovat, jak jezdím po republice, ale přece jenom, jak s přelomem, tak teď se chystám na to, že já se podívám po vlastech českých, moravských a slezských, já jsem si dělala statistiku, tak jsem úspěšně nechala doma, ale pokud se nepletu, tak v tom minulém roce jsem měla asi nějakých 50 prostě vystoupení po republice a samozřejmě tam je vždycky debata a tak dále, a prostě tam určitá témata se vám neustále opakují a ten pocit té bezmoci
toho, že se nedovoláte, ten je skutečně jaksi univerzálně platný, když třeba na Ústecku se s ním setkáte intenzivněji než na Praze. Tenhle ten mix nám vytváří katastrofu v rovině politické. Jo? Podotýkám, že to slovo kolonie, ono to nemá ekonomický pojem, to byla závislá ekonomika. Kolonie je širší pojem, který vlastně ukazuje i na závislost periferie v oblasti myšlenkové a politické, jak uvidíme dále. Takže to politické chování, které můžeme pozorovat, je, že většina občanů se chápe jako diváci ve hře, která se jim moc nelíbí, ale ne jako aktéři. Hledání spasitele, ten a ten to za mě vyřeší, ten a ten to udělá, miliardář nebo kdokoliv jiný, se stále se zmenšujícími se nároky. Ta společnost, ve které jsme se za těch 25 let toho bojování, že jo, kdy bylo zdůrazňováno, ať se každý popere sám za sebe, neumí spolupracovat, to znamená, je tady velmi slabý sociální kapitál, ovšem bez něho se nehneme dál, to prostě do značné míry není možné, když asi mi nabídnete, že problém kolektivní akce je trvalý problém českých dějin, což je dobře, to není pravda. A samozřejmě obrovská nedůvěra, to, že prostě od jeden od druhého lidé očekávají to, kdo je okrade, podrazí, ošidí a tak dále. To je možná ještě závažnější problém než ten čistě ekonomický, protože to spolu souvisí, jo? Bohužel tyhle věci se nedají úplně jedno od druhého udělit. Tak, aktuálně, jaké tady vidíme problémy? Tak, samozřejmě mezi ty velké problémy patří ta devalvace koruny z roku 2013. Nejde jenom o to, že část té národní práce vyvážíme zdarma, to je samozřejmě taky problém, no? Protože podle parity bychom měli být kde kolem 18 korun za euro. No, představte, to je hrozný. Ale ono jde hlavně o to, že se pořád ukotvuje ten model. Ano, ukotvuje se model látce. Jak konkuruji ve světě? Jsem levný. Jsem levný svojí mzdou, protože ty lidi to nadělávají dírama, aby si vůbec udrželi nějaký životní stav. A jsem levný svojí měnou. To je strategie rozvojové země, kterou děláme zas a zas a znova. A to přesto, že opakuji, ty výchozí podmínky samozřejmě nebyly, takže bychom byli jako úplně velmi vyspělá země, to ne, ale ty výchozí podmínky byly velmi dobré a v řadě odvětví byly dokonce řekla špičkové v oblasti třeba právě investičních celků a řadě dalších, které jsme si nechali teda víceméně rozvrátit, respektive rozprodat za baftu. O kampani konec levné práce už jsem hovořila, ale zase ta kampaň, ono nestačí jako říct jenom, že mzdy musí vzrůst o 5%. Je to hezký, ale je to málo. Protože z jakého základu ty mzdy dostal? Ten základ se nastavil na počátku těch 90. let. To je ten problém. A zároveň zase musím být trošku spravedlivá určitě podnikům, které dneska říkají, ale my nemůžeme. Ono je to svým způsobem pravda. Oni skutečně ne všechny firmy mají ten manévrovací prostor. Proč? Protože si neučil cenu. A dokonce i řada živnostníků dneska v situaci, já tam popisuju ty příklady právě zkušenosti z mých cest, kde vám řada takzvaných živnostníků prostě říká, že dělá prodělnice a dělá s otevřeným účetnictvím. A oni mi prostě řeknou, tak za rok půjdeš o 5% dolů z náklady. To je tvůj problém, jak to uděláš. Neuděláš? Fajn, tady jsou Bulhaři, Rumuni. Tohle je ten styl. Ten konec levné práce, já bych to trošku změnila, konec modelu tohohle, který jsme provozovali, i když jsme ho tak nepojmenovali, i když jsme vlastně o něm takhle konzistentně, o něm nebylo diskutováno. Co jakoby nastavil tím větším způsobem sám celý. K euru se určitě dostaneme, já považuji úvahy o euru v téhle situaci za úplně něco mimo realitu, ale no, někteří politici prostě mají rádi ty evropské příručky. Tak, hlavním výsledkům těch pravicových vlád patří divergence ekonomiky. To znamená, když se podíváte na čísla, tohle to je Eurostat, tak vlastně zjistíte, že za pravicových vlád jsme úplně zastavili naše přibližování k vyspělým zemím a dokonce k tomu Německu jsme divergovali. Začali jsme se vzdalovat od té německé úrovni. Prohlubování toho modelu, hlavně ta ekonomika musí být levná. Vzpomeňte si na politiky typu, že budeme snižovat náklady práce. Jo. Jak mají být nízké ty náklady práce? Máme dělat jako za 1 euro na hodinu, nebo aby jsme se věnovali Bangladeši, nebo mluvíte si, jo. Když někdo si stěžuje, že máme vysoké náklady práce, jak mají být teda nízké? Co to jako znamená? S kým konkurujeme vlastně? V čem konkurujeme? Jo? To je ten model, který tady chybí. Jo? Takže ono nelze úplně nakousnout jenom ty mzdy a zůstat u nich.
protože oni nutně souvisejí vůbec s celým tím způsobem, jak se ta ekonomika transformovala. Ona se transformovala, ne že ne, ale způsobem, který ohrožuje naši životní úroveň a ohrožuje vlastně to, co nám bylo slibováno v 90. letech, že budeme dohánět. Já bych ještě možná zmínila, to mám taky stručně uvedeno a hodně v tom přelomu, to současné prostředí je enormně nepřátelské vůči dohánění. Enormně nepřátelské. Řečeno jednoduše, vyspělé země dělají všechno proto, aby je nikdo nedohnal, aby si upevnili svoje postavení pomocí různých privilegií, typicky mezi to patří arbitráže, doložka investor stát například a další. Stejně tak řada dohod, které prostě omezují prostor jako samostatnou průmyslovou politiku a podobně. To znamená, ten manévrovací prostor je pro řadu zemí velmi zúžen a není to snadné, ale to samozřejmě záměr, ano? Je to záměr nechat si tu svoji pozici velmoci, nebo chcete-li centra, které prostě systematicky vysává ty periferie. Tady mám něco k té konvergenci, respektive její stagnaci. Výborné výsledky, co vidíme u Slovenska, tady vidím pana docenta Houše, ten nám zdravím ze Slovenska. Slovensko udělalo v té konvergenci obrovský pokrok, než to my prostě v nejlepším případě stojíme na místě. Samozřejmě někdo může říct, že Slovensko dohánělo z trošku nižšího základu, to je pravda, ale ten vliv té hospodářské politiky je tam také. To je značný. Tak, kam jsme došli? Já tady mám citát jmenoho Jiřího Dašara, že k nám vždycky všechno dorazí pozdě, ale za to si můžeš být jistý, že když to sem dorazí, tak už je potom. V tomhle ohledu já čekám, že až budeme my přijímat euro, tak už se bude rozpadat. Ta ekonomická kolonie, teda ta závislá ekonomika, jak už jsem říkala, má své další implikace. Nejde jenom o zahraniční vlastnictví. Nejde jenom o to, že máte, řekněme, menší vliv výzkumu a vývoje, než by byl váš potenciál. Nejde o to, že neovlivňujete, no jenom o to, že neovlivňujete tu konečnou cenu, to znamená, že nejste price maker, ale price taker, že jste příjemci ceny, nikoliv tvůrci ceny, že máte odliv zisku. Ta pozice se fixuje, jo, to je strašně důležitý říct. Jednou závislá ekonomika, naše závislá ekonomika, jo. To je to, co zažívá spousta třeba afrických nebo latinskoamerických zemí. Jednou pěstuješ kakaové boby, navěky pěstuješ kakaové boby. V tomto je přirozená úvozovka komparativní hora. Z tohohle se dostat je nesmírně obtížné, ale samozřejmě to jde. To je ztracená bitva, ale je to velmi, velmi obtížné a je potřeba vědět, že vyspělé země nemají absolutně žádný zájem na to, aby jí dohnali. Absolutně ne. Jim tahle situace plně vyhovuje. Mimo jiné, já jsem to v té knize taky stručně zmínila, za prvé, my jsme tlak na jejich mzdy a sociální podmínky, že? Oni si dovolují u nás dělat politiku, typicky Německo, kterou by si doma jiné nemohli tamhle. Testujou si to tady, že už to je tady, tak co mi to jednou šlo tam. Za prvé, to znamená, jo, to srážení mezd domů, když se podíváte na vývoj pracující kruhem v Německu, tak je to tam velmi dobře vidět, jo. A samozřejmě z hlediska, řekněme, i toho systémového, ta transformace zemí střední východní Evropy, nebo jsme toho bývalého východního bloku, byla pro ten kapitalismus neoliberální v té době už nesmírně důležitá, protože nezapomínejme, on se také dostal do problému. 87 to prostě máte černý pátek na americké burze. Ale nakonec tedy jakoby ten systém zvítězil kapitalistický a poskytl několik let vlastně jako odbytiště a zároveň levná pracovní síla a to vlastně vydrželo do té velké recese roku 2008. Takže my jsme nevědomky, ta střední a východní Evropa vlastně prodloužili tomu neoliberálnímu kapitalismu životnost. A to nejenom funkčně, ale i ideologicky. Ideologicky. Vzpomeňte si, když někdo kritizoval v 90. letech neoliberální cestu, byl automaticky bolševik. Přestože těch cest bylo samozřejmě mnoho. Stiglitzova kritika, jeho hádky s Klausem už jsou samozřejmě dneska téměř legendární. Tak, jaké jsou ty další implikace? Kromě toho, že jsme kolonie z toho ekonomického slova smyslu, ono to má politické implikace. Jo? Já se domnívám, že ve chvíli, prostě, kdy nemáte svoji ekonomiku ve svých rukou, nemáte ty národní struktury, já myslím všechny, ale prostě ty základní ve svých rukou, tak to má prostě politické implikace. Jsme politická periferie. Když se podíváte, jak vypadá naše politická scéna, řeší se marginálie, nesmysly, tam se věnuje energie. Běžná operativa je víceméně maximum.
neřeší se strategické velké věci. 25 let my nemáme definován národní zájem. A ne, že ho nemáme definován, to jako nikoho ani moc netrápí, že ho nemáme definován. Že? Hlavní spor poslanecké sněmovny, a to by tak poslanec tady mohl dokumentovat, se vede o to, jestli se budou nebo nebudou vydávat účtenky. Hlavní spor české politické scény, účtenky. A ne, jestli konečně nějaké skupiny po 25 letech budou platit daně. No, tak jsme rozpěli. Myšlenková periferie. Většina ideí k nám nepřijde buď vůbec, nebo respektive s velkým zpožděním. No, když prostě vezmete, jaký intelektuální klas je na západ od nás, já jsem neidealizuju, musím být. No, ale vnímám ho. Když se podíváte, prostě, jaké články vychází v tak velmi konzervativních médiích, jako je Financial Times, když se prostě bavíte o monetizaci dluhu, bavíte se o roli peněz, je naprosto běžné, že v německé televizi najdete debaty o kapitalismu, kritické debaty o kapitalismu. Zkuste tohle udělat u nás. No, teď je to trošičku lepší, ale prostě všichni začnou šílet. Tahle debata je stále jakoby nepřípustná, jo? To je tak periferie. Dochází to se zpoždění. No, mě z toho vychází, a to tady se taky možná neschodneme, uvidíme pak v debatě, v diskuzi, že spoléhat se na elity by bylo poněkud krátkozraké. Z mé zkušenosti, nechci já se do jednoho pytle, ale z mé zkušenosti řadě z nich tohle vyhovuje. Protože se po nich toho moc nechce. Nemusí se nic komplikovaně vymýšlet. Prostě se řekne, ale to po nás chce Brusel, a to po nás chce Berlín, a my musíme, ono to jinak nejde. Je to pohodlný, je to jednoduchý, a je to. Já se zabývám v té mojí knížce nejenom tou ekonomickou stránkou, když to je mi samozřejmě nejbližší, ale ona nevisí ve vzduchu. Prostě to je komplex. Je to komplex toho, kam jsme se dostali za těch 25 let. Nemáme žádnou národní ideu, to je ani o mě nevím, jestli nějakou máme. Neklademe si otázky, čím pozitivně přispějeme ke světovému vývoji. Proč existujeme? Proč existuje Česká republika? Jaký má rezumé? A co, já tam ten poslední bod. Co ona říká? To, že tyhle otázky si vůbec neklademe. Že řešíme problémy, jako jestli někdo může uvalovat úrok 250%. Což prostě v civilizované zemi není možný. No, nás to je normální, říká se, a no, s tím není nic dělat. Tady celá ta transformace byla prováděna technokraticky, respektive ideologicky, ale zároveň prezentována jako technikálie. A tyhle ty hlubší otázky se tam vůbec neřešily. Respektive řešily se možná jenom chvíli, možná na prvních letech, ale později úplně zmizely. A dneska najdeme nějakou politickou sílu, která by se tímhle tím zabývala. Já o ní nevím, ale možná se pletu, možná, že tady se o tom povíme víc, jo, ale vemte si, jo, třeba ty debaty prostě v první republice, jo, o smyslu českých dějin, prostě máte nějakou grand idee, tady máte účtenky. Tak, samozřejmě, že pokud bychom uvažovali o tom, že se změníme, že prostě se nespokojíme s tím současným stavem, což bych vřele doporučovala, tak si musíme uvědomit to, jaké je to vnější prostředí, abych tak řekla. To vnější prostředí je nesmírně komplikované. Ale zároveň nabízí mnoho nadějí, protože se bude toho měnit vícero a my si nebudeme nějak zvlášť trčet tohle ohledu. To je vlastně to je můj přelom, takže já tady jenom velmi jakoby, stručně shrnu, že ta doba, ve které žijeme, je zajímavá tím, že se v ní koncentruje řada krizí, z nich každá je nesmírně závažná. Ty otázky se týkají podstaty toho systému, toho, co vůbec chápeme jako práci, toho, co máme jako peníze. Máme tady kupu ekonomických problémů, samozřejmě máme tady technologickou revoluci, průmysl 4.0, který nám začíná nastupovat. Bylo to takové velké téma Davoského fóra, jste sledovali. Samozřejmě máme tady geopolitické napětí a tak dále a tak dále. Je to prostředí, které je nesmírně nestabilní, dalo by říct chaotické, a které teda přináší, eufemisticky řečeno, řadu velkých výzev. V tomto prostředí ten náš hlavní úkol spočívá v tom uhájit vůbec naši existenci. Protože máme jako národ právo na existenci a z toho se potom odvíjí jak ta idea, tak politická reprezentace, tak ta ekonomika. Jo, pan profesor Koukolík vydal minulý rok vynikající knihu Doporučuju Češi, kdo jsme a dál, ve kterém právě říká, že existujeme, to není žádná samozřejmost. Tak,
Já jsem se pokusila o něco velmi ambiciózního, možná až drzého, nastínit alespoň pár bodů programu. Jsem si vědoma, že tohle není práce pro jednotlivce, že to má být kolektivní dílo, ale řekněme, že hážu něco do arény k diskuzi. Tak, tady pár těch bodů mám. Samozřejmě ten strategický rámec by podle mého měl být determinován naším národním zájmem. My jako malá země bychom měli mít jako hlavní hodnotu mír, nikoliv se pouštět do nějakých dobrodružství, ať už na straně kohokoliv, kamkoliv. Naše politika by měla být přátelství všemi vektory nebo všemi směry. Diversifikace v oblasti ekonomické je v našem zájmu, jako i ostatních, odmítnout TTIP, čímž váš zároveň zvu na zítřejší debatu do poslanecké sněmovny, nemůžeme o tom také budu hovořit. Potřebujeme samozřejmě k tomu i nějaké zdroje, já se navrhuji daňové změny, na narovnání toho daňového mixu, který, jak už jsem říkala, zatěžuje ty nejchudší a zaměstnance především. Boj proti černé ekonomice, který je u nás stále velmi nedostatečný, to je celý ten balík lichva, exekuce a samozřejmě daňové úniky, jo, jsou zdroje, které přicházíme, patří tam samozřejmě i ty odlivy zisků. Možnost vytvořit suverénní fond, když už máme tak obrovské devizové rezervy, tak je aspoň k něčemu smysluplnému, podporovat vlastní ekonomické struktury, především na té lokální úrovni. Já dokonce mám ten program nazván jako Národní obrození. Já si nedovedu dost dobře představit, že bychom to znova, i kdybychom k tomu našli jako nějakou kolektivnější sílu, dělali čistě technicky. Já si myslím, že to jako nebude fungovat. Já si skutečně myslím, že jako dělat ekonomickou obnovu bez nějaký grand idee, nebo prostě bez vůbec nějaké myšlenky, je nesmírně obtížný a dokonce možná i kontraproduktivní. Takže já jsem to vzhledem ke své inklinaci, řekněme, husitsko-národně obrozenecké, které většina z vás tady ví, nazvala nové národní obrození. To znamená diskuze nad tím skutečně, jako, co jako národ jsme, co chceme, kam jdeme a samozřejmě, jaké struktury nám k tomu budou sloužit. Asi někteří z vás ví, tak v mém případě je to velký zájem o lokální ekonomiku, včetně družstev, která si z toho minulého režimu nezaslouženě nesou ošklivý image. Odpustím si burcující apel na závěr, to je to věčné české hledání spasitele. A já, že jsem teda věřící člověk, jo, ale bych se vsadila, že jako nepřijde. Jako jediný, kdo tady, prosím pěkně, jsme my sami. Jo. Je potřeba pracovat s tím, co je, zcela pragmaticky, po tom bismarckském duchu bych řekla. Jo. Nikdo jiný tady není a obávám se, že jako čekat na někoho dalšího bude čekání na hodnota. Tady jsem, teď nevím, jestli to je citát z Oskara Kričího nebo z Koukolíka. Jeden z nich to je, myslím, že to je Koukolík. Pokud si nejsou vědomi své identity, ohrožují svou existenci. Čím přesně chápete, že zároveň se staví proti tomu oblíbenému sportu dnešní doby české sebemrskačství, to znamená, jak jsme hrozný, nejhorší národ ze všech, že jo, takový příšerný odporní Češi, kteří na některých webech bývají pranířováni 50krát denně, aby pak ti stejní lidé, ty hrozný Čechy, prosili o příspěvek na ten web, jo, například. Takže já se dovolím trošku proti tomuhle, proti té tendenci. Je to obrovský úkol, to, co nás může trošku inspirovat, i když já nemám ráda ty minulé lekce, ale aspoň malinko, je, že nestojíme před tím úkolem poprvé. Tento národ byl zničen málem už několikrát a pokaždé, když to teda bylo často ťap-ťap, jsme se dokázali obnovit. A zase nemyslím tím jenom jako vzletné řeči, myslím tím skutečně to, co dělá ten národ, to znamená ty struktury občanské, ekonomické, sociální a samozřejmě myšlenkové. Jo, není to prostě jako halekání do neskáče, není čeho, jo, to skutečně tím nemyslím. Tak, já vám děkuju za pozornost, se svědomím toho, že tady jsem si dovolila se obběrat symboly tomu dodat. A budu se těšit na diskuzi, já si myslím, že by nemělo zůstat jenom u téhle jedné, jak už jsem říkala, já se chystám s touhle knížkou na turné po vlastech českých, moravských, slezských, aby si trošku jakoby došlo k nějakému malému bucování. Protože to podle mě hrozně potřebujeme. Jo, tenhle náš národ má několik věcí, že jich máš moc. Za prvé defetismus, ve stylu nic nejde. Za druhé sebemrskačství, jsme ty nejhorší na světě, že jo, prostě Češi, ještě, prostě, všichni ostatní jsou mnohem lepší než my.
No, a myslím si, že je potřeba jako to trošku tyhle nadměrné efekty utlumit a naopak k tomu přidat to lepší, co náš národ v minulosti prokázal jako schopnost vždycky znovu a znovu vstát a obnovit se i tehdy, když vlastně jsme přišli opakovaně o té své intelektuální elity, protože buď nám někdo upálil, nebo je vyhnal ze země, nebo je zavřel do vězení, tak navzdory tomu jsme byli vždycky schopni znovu vstát. Ten úkol jako není nějak lehký, já nechci znít jako moc pateticky, ale čím dřív si přiznáme to, že máme jako fakt velikánský problém, tak tím dřív nebo tím víc se zvyšují naše šance, že budeme ještě schopni s tím něco udělat. Díky. Děkuji moc hodně za její poutovou přednášku a nyní otevřeme diskuzi. Tady kolegyně bude chodit s mikrofonem, takže tady se hlásil kolega dopředu. Já se jmenuji Křem a nejsem ekonom, ale historik. Aha, dobře. Jenom bych rád paní docence složil poklon. Těžko jsem se prokopsával přelomem. Musím se přiznat, ale v téhle knize našla argumentaci a jazyk, který je srozumitelný, aniž by to kleslo nebo ubylo na odborný úrovni. To je, a objevila zároveň, je to první systematická práce o tomhle tom velkém problému. Jenom bych rád řekl, že to či ten citát vystihl to, co u nás přichází, to je pozdě. Ale je pozoruhodné, že poslední dobou dokonce i třeba takový profesor Milan Zelený loni ve svém blogu prostě tenhle ten problém také naznačil. Souhlasí s tím odboroví ekonomové, souhlasí s tím někteří další autoři ze statistického úřadu. A je dokonce, kdybyste si, jestli prohlížíte někdy náš pravicový tisk, tak s tím souhlasí i nečekaně pravicoví komentátoři. A to je ale problém, který přichází u nás pozdě. V polovině koncem 90. let vznikla tahle diskuze v Polsku, který má relativně menší podíl zahraničního kapitálu. Jadwiga Staniskis, vládce globalizací, byla přeložena už do 4 jazyků. Vyšla 2003 v Polsku. Velká škola sociologie polský, Marie Jaroš, vyšla řada zborníků, který tenhle ten problém probírají. Ale co je důležité, je, že se tohodle problému ujímají síly, které by na první pohled byly jaksi k tomu nepřístupné, nepřípadné. Zajímavý je vývoj v Maďarsku. Tady, co se píše, je povl a hysterie. Ten Orbán, samozřejmě, že je to národovec a autoritář, všecko, ale on začal boj s diktátem a nadvládou finančního kapitálu. Proti washingtonskému konsenzu už se mluví o budapešském konsenzu. Poněvadž ten washingtonský konsenzus prostě do Jižní Ameriky zaváděl ekonomiku, které ze staré terminologie se říká polokoloniální nebo kompradorská. Ale pozor, tenhle ten jeho zápas je úspěšný. Zdanění a tvrdý zdanění toho finančního kapitálu, záchrana těch 2 milionů Maďarů, který si pitomci dávali hypotéky v cizích jazycích, na úkor těch bank,
mluvilo se všude, že budou odtamtud utíkat. V listopadu loňského roku Erste Group přišla ke křížku. Navrhla premiérovi Orbánovi, že příště bude věnovat daleko větší část svých zisků investicích, šlo o miliardy, investicích v Maďarsku, a on tedy slíbil, že tak do 3 let trošku ty daně jim smíří. To není náhoda. Před několika lety začal například s deprivatizací, začala Paříž. Paříž získala ty veřejné statky pod svou kontrolu, Hamburg, 170 německých měst už tohle dělá podle hesla vraťte nám naši vodu. A to u nás má taky Veolia. Tohle to jsou docela vážní problémy a není náhodou, že ve vládním prohlášení té Beaty Schmigle se uvádí jako hlavní vnitropolitický úkol osvobodit Polsko z nadvlády tohoto kapitálu. To je ale pozoruhodný, protože to pravice. V levici toho moc teda dobrýho nevím. Jenom jednu větu, než si dovolím otázky na paní docentku. Podívejte se, nejlíp z té Vyšegradské čtveřice uspělo Polsko a Slovensko, to je naprosto jasný. Velký Polsko bez eura, malý Slovensko s eurem. To je příběh eura, ne těchto dvou států. Ale já mám 2 otázky, paní docentko. Za prvý, jaký jsou příčiny toho, že v České republice při tomto stavu je relativně malá nezaměstnanost a mírnější ukazatele chudoby než v našem okolí. A druhá věc je, nevím, jestli jste si všimli, že taková velká společnost Škoda Fin a rozmizela a Volkswagen zřídil pro Škodovku, Seat a pro svý novou finanční agenturu a teď se přiznám jako laik, který tomu tak nerozumí. Ale mě začíná, nebo pro mě je velký problém, je to přestala být dceřiná společnost a stala se tahle ta finanční sféra pobočkou Volkswagenu. Není to náhoda, že to centrála má obtíže. Totéž nevím, jestli je správný, co se dělo teď s Českou spořitelnou. Ten odchod ředitele Kyselky byl podivný. A ptám se, jestli znamená to, že se tyhle ty firmy z dceřiných firek, které jsou zraněny tady, měnějí v pobočky, které jsou zraněny v těch druhých, v těch vlastních zemích. To jsou mý lajcky otázky. Děkuju. Děkujeme. Sedmíráme 3 otázky a Ilona pak odpoví na všechny 3 otázky zároveň. Koupil jsem si vaši knížku před 10 dny. Pozorně jsem ji přečetl, je to pozoruhodná analýza těch 25 let vývoje. Na konci navrhujete ovšem program, který teoreticky jistě je správný, souhlasím s ním, mám jenom jedinou výtku. Za prvé, v téhle zemi nevidím žádnou sílu, která by kterýkoliv z vašich programů nebo z vašich programových tezí vůbec se snažila realizovat. Za druhé, celý svět je dnes v krizi. Konec téhle krize není vidět. Česká republika je přirozeně součástí téhle krize a zdá se, že po všech těch optimistických zprávách o rozvoji naší ekonomiky, jak se to denně dovídáme z médií, žádný z vedoucích politiků nemyslí na to, jak to bude na konci tohoto volebního období. Takže v tom ohledu myslím, že jsou vlastně vaše návrhy poněkud utopické. Děkuju. Pane kolega se hlásil vpravo. Já
Janíčko Čumlkos, tady už jsem byl zmíněn také jednou. Chtěl bych jenom udělat propagaci také pro Čumlkos. Tam Ilonka říkala, že vlastně nejsou žádné síly, které by propagovaly nějaké nové pohledy na naši ekonomiku. Čumlkos takovou silou je, tam vidím i spoluautora té naší vize, kterou jsme zveřejnili na našich internetových stránkách, takže si můžete přečíst. A v podstatě dospěla k tomu, co mi říkala Ilonka o tom, že jsme že ten tvar naší ekonomiky je polokoloniální a že jsme prostě periferní ekonomika, která musí změnit nějakým způsobem své fungování. Pokud jde, ještě jsem se chtěl vyslovit k tomu, tady bylo řečeno několikrát, že za první republiky například byla ta diskuze úplně o něčem jiném, než je dnes. Bylo to ale bylo to dáno i tím, že tehdy byl jiný charakter té buržoazie, která tehdy vládla. Buržoazie byla národní, byla více se opírala o národ, prostě bojovala proti německé a rakouské konkurenci a snažila se prostě využít národ jako svoji oporu. Dnes nám tady vládne od roku 89 v podstatě kompradorská buržoazie, která je jejíž základna je někde úplně jiné než v České republice. Jejíž základna je na západě, respektive v Spojených státech a podobně, odvozuje svoji moc od těchto sil a proto považuje český národ jako svého nepřítele. V podstatě je to protinárodní síla, konec konců buržoazie už, jak víte, rozbila tento národ, tento stát několikrát v roce 39 vlastně a v roce 93. Takže dvakrát jsme se dostali do stejné situace. Dneska to je ještě možná horší. Takže já bych doplnil to, co říkala Evolka o tom, jakým způsobem postupovat do budoucna. Ještě o jeden bod. Pokud se nezbavíme té kompradorské buržoazie, tak bohužel budeme prostě řešit tyto problémy i nadále. Tak děkuji, teď jsme měli tři dotazy a necháme odpovědět, ano, necháme teď odpovědět Ilonu a pak budou další dotazy. Máme čas, tak se nemusíte bát, že by se neopasný dostalo slovo. Takže já bych se vyjádřila o tom postupně. Myslím, že bylo dobré, že tady bylo zmíněno to Polsko, Maďarsko, přestože nějako člověk, který jako není úplně jako na straně jako konzervativní pravice, jako ten hlavní problém, který já vidím u velké části levice, je, že nejenom, že některé problémy neřeší, ale že si jako zakázala o nich mluvit. Jo, prostě o tom ani, to ani jako neřekne nahlas, protože by to asi nebylo hezký. Jo. A potom skutečně, řekněme, té národní konzervativní pravice, jakož asi odpovídá Polsku i Maďarsku, skutečně stačí, když to zakázala, a dokonce k tomu i něco dělá. To znamená, že de facto, řekněme, maďarský Orbán prostě vyráží levici ty argumenty z ruky. Ale to je neschopnost levice, že tohle není schopná dělat. Jo. A samozřejmě to neznamená jakoby jít proti třeba integračním projektům, ale proti podobě těch integračních projektů. To je potřeba rozlišovat. Ono je možné se integrovat jako taky na bázi jako protektorátu, ale nebo taky na bázi prostě aktivity lidí z dola, jo, třeba odpor proti TTIP, takže najdeme hezký příklad, je tím méně hezký. A teď těm otázka. No, malá nezaměstnanost, chudoba, to mě určitě doplní pan Cetenčko, tady o tom hovořil. Takhle, ta nezaměstnanost je u nás podle mého názoru daná tím, že máme dobrou strukturu, protože máme hodně tu průmyslovou strukturu ekonomiky, vlastně máme největší průmyslový sektor snad ze všech vyspělých zemí, pokud se nepletu. A ten vám nasála poměrně velké množství té pracovní síly, ale i tak vidíme, že když teď řekněme je nějaký poměrně zajímavý růstový impuls, tak stále prostě hodně lidí už je mimo z toho trhu, ale ve srovnání je to pořád dobré. Myslím, že jeden z těch důvodů bude ta průmyslová základna, kterou prostě spousta zemí, hlavně toho jižního křídla, nemá a vlastně jim nebylo umožněno, aby někdy dohnali. U té chudoby, no, já si trochu tvrdím, že to je do značné míry to, že dojíždí jakoby ten minulý systém, kde ta situace byla hodně nivelizovaná, no už tehdy jsme měli velmi nízkou nerovnost v rámci těch zemí, řekněme, střední a východní Evropy, ale opravdu byla opatrná s tou interpretací. Jo. Je tady ta analýza Čumlkos, paní Popelkové, která jasně ukazuje, že ta metodologie není úplně přesná. To znamená, že spousta lidí je vyčleněná z toho, že prostě nebydlí v klasických bytových jednotkách a tím pádem jsou mimo tu statistiku. Jo? To se dá jako čarovat hodně. A druhá věc, a k tomu vyšlo i něco dneska, což mě potěšilo, teda ne ten výsledek, ale to mě potěšilo, že my máme obrovský počet lidí těsně u té hranice.
Jo, to je to, já to taky mám v té mojí knize, že prostě to oficiální číslo je výborný, ale ono opravdu stačí, aby se vám rozbila pračka. A v tu chvíli už jste jako haj, jo? To znamená, ono je to hrozně křehounký. Je to hrozně křehounký. To číslo vypadá opticky výborně, ale opravdu od té hranice chudoby spoustu lidí dělí pár stovek. Jo? Stačí být chvilku nemocný, nebo cokoliv se pokazí v domácnosti a máte obrovský problém. Jo? A týká se těch ohrožených skupin, znamená seniori, hlavně ženy, seniorky, samoživitelky, jo? Prostě tam opravdu je to na hraně, že to číslo je potřeba brát trošičku jakoby s rezervou. Jo, dcerky pobočky. Já se přiznám, že nevím, jestli se mění na dcerky pobočky, ale vím a psala o tom i ČSU a zase to znám z těch akcí, že pokaždé, když jsem mluvila o těch odlivech zisků, co takový jako někdy tragický scény, když jsem mluvila, nevím, to byly ty podnikatelský různý jako akce a tam jako někteří jako se to nevyjadřovali a to, a pak už jsem jako odcházela a za mnou se jako vydalo pár podnikatelů, říkali, no u nás to přesně takhle je, jako my musíme do toho Německa, takhle, ale báli se to říct tam, to by to jako říkali stranou a stejně tak by potvrzovali to, co se děje v tom bankovním sektoru. Ono se to totiž jako by ty zisky nevytahuje jenom oficiálně. To je jedna statistika, kterou vidíte, to je Česká národní banka. Ale tady jsou jako sofistikované způsoby a zase mám to potvrzení z celé republiky. Prostě matka účtuje dcerce konzultační služby, do toho se jde všechno. IT, různý půjčky, úvěrový toky, jo. A i těmahle způsobama, kde to jako by není vidět, se z toho vytahují další zdroje. Na on ten odliv těch zdrojů bude ještě mnohem větší než tohle, co jsem říkal. Jo, ale tohle je jakoby schovaný v rámci toho vnitropodnikového nebo jak to nazvat účetnictví. Jo, ale ty případy, jak tu dcerku vysávat, těch je opravdu hodně. Tak, kdo to bude dělat? Utopický rok. No, já uznávám, že za současné politické scény to tak může vypadat, ale to není tak beznadějný. Jo, není tak beznadějný. Máme tady ČMKOS, který skutečně, myslím, že pod novým panem předsedou fungují způsobem, který strašně potřebujeme, jako celá Česká republika, za pan pánku za to. Patří jim za to velký dík nejenom za ten intelektuální potenciál, ze kterého já se pořád učím, tam jde Jana Šulc, jo, ale i prostě za tu akci, ten drive, který tomu teď dal, to si myslím, že je obrovský hybatel a jsme za to určitě všichni moc, moc rádi. Je tady spousta aktivních skupin, které můžou být aktivně lokální úrovni. Jestli tady bude nějaká politická síla nebo jaká, to je samozřejmě jakoby otázka nějaký další tvorby, abych to nevzdávala předem. Jo? Já moc nemám ráda ten defetismus, prostě dokud můžu bojovat, tak to udělám. A je možný teda, že prohraju a radši prohraju v boji, než abych to vzdala předem. Jsme součástí té krize, to máte úplnou pravdu a ono je to ale velká šance. Protože tyhle ty problémy, co řešíme my, nebo respektive problémy toho systému jako celku budou řešit první ty vyspělé země. Jo, to nebudeme my. To znamená, bude to šít Spojený státy, Švýcarsko, Německo. K nám to dojde taky, ale to řešení bude na nich. A budou muset tomu postavit. To nejde prostě nějak obejít. Prostě oni to budou muset vyřešit. Já jsem dneska ráno v rozhlase mluvila o těch nových studiích, té technologické revoluce. Když se podíváte na ty záznamy z Davosu, jsou vyděšený k smrti. Jo, oni tam jako oficiálně plkají o vzdělání a tak dále, ale oni ví, že tohle je neuvěřitelný problém. Prostě jo. Automatizace, 3D tisk, to vám všechno prostě povede k velikému nárůstu lidí, kteří budou v rámci toho systému, a to nemyslím zle, doslova do písmene k ničemu. To se bude muset řešit. Jo, a teď nedej bože, aby se to řešilo tím, že se rozšíří kapacity ve vězení jako ve Spojených státech, anebo že se budou dělat války a lidi budou dělat kanonem futr, jo, tomu červený scénář, ale bude se to muset řešit. To jako, no, není možný prostě se tvářit, jako, že se nic neděje a my se s tím jako svezeme s tohleto vlnou. A zrovna tak, tyhle ty problémy, které máme my, je trošku vyhrocenější. Můžeme najít inspiraci i v tom Maďarsku, konec konců, jako jo, nemusím kvůli tomu být Orbánovec. Na Slovensku se dělá spousta dobrých věcí, já mám přátelé na slovenském ministerstvu financí, já vím, že uvažují velmi podobným způsobem. Nejsme v tom úplně sami. Jo? A i když to dneska může vypadat utopicky, tady se zase podíváte trošku do těch dějin, jo, zjistíte, že jako řada situací vypadala utopicky. Kdybych vám říkala, že jako na počátku prostě 15. století povedou české země válku proti zbytku Evropy, ještě v ní budou vyhrávat, jako, jo, tady s vozovou hrankou, tak byste mi taky řekli, že jsem zešílela.
jo, jako měli šanci, jo, že můj oblíbenou bitvu na Vítkově, no minimálně, dokázali vyhrát, no. Neznáváme to předem, předkové to taky nezdávali předem. Tak, a já děkuji moc Pavlovi za to, že zmínil ČMKOS, protože opravdu si myslím, že dělají výbornou práci a že konečně jakoby rozhejbali a že aspoň nutí prostě vyjádřit se k tomu, ano, tady jsou prostě ostudně nízký mzdy a tyhle ta ostudně nízký mzdy jsou jedním ze základních výstupů tzv. Transformace. Děkuji Pavlovi za to, že to zmínil. Tak, prosím další kolo, tam se hlásil kolega Stropnický vzadu, pak se tady vepředu hlásil kolega Hohoš. Hlásí se vás, ale dostane se potom ještě další kola. Máme znovu hodinu čas. Dobrý den, zdravím tě, Joro. Jsem ještě nečet, se přiznám, ale chtěl bych položit dvě otázky, které se obě dvě týkají trochu toho, že bych rád, aby se zelení vlastně teďkonc vrátili k tomu, čím, co dělat musí, a to je stát se znovu kritiky globalizace. Protože to je agenda, kterou v téhle zemi už dávno nikdo nedělá. Nedělá ji ani sociální demokracie, popravdě řečeno. A v té souvislosti bych rád položil dvě otázky. Jedna navazuje na to, co říkal pan profesor Křen. A jsem rád, že to tady někdo otevřel, protože to skutečně je téma, které se nikde nediskutuje. Já bych rád od tebe slyšel, jestli ty bys mohla říct nějaká opatření, která jdou ve smyslu nejenom kritiky, ale regulace globalizace a jejich dopadů, která zavádí ty vlády v Polsku a v Maďarsku a z nichž bychom si mohli vzít příklad. Bez té retoriky, kterou jí doprovázejí a bez omezování svobody jednotlivců, médií a dalších, což se děje v Polsku a v Maďarsku. Ale já to trochu sleduju, ale k nám to přichází s takovým mediálním filtrem, že není vlastně možné nic z toho vnímat pozitivně. A přesto jsem přesvědčen, že tam celá řada pozitivních příkladů být může. Možná bych tě poprosil, abys to nejen řekla tady, ale jestli by to nestálo i za nějaký text, protože si myslím, že by tuhle tu debatu stálo za to do České republiky zprostředkovat. To je jedna otázka. Druhá otázka směřuje k tomu, k jednomu z těch slajdů, kde ty mluvíš o zdanění práce, které je u nás paradoxně mimořádně vysoké při souběžných velmi nízkých mzdách. K tomu je potřeba si ale možná trochu popsat to, jakým způsobem, jakou strukturu má zdanění práce. Protože není automatické, že zdanění práce může být dobré nebo špatné. Hodně záleží na té struktuře a na té výši. Protože že jo, tak vysoké zdanění práce u nás asi pramení hlavně z těch vysokých sociálních a zdravotních odvodů, které mohou být jednou z podstatných, ba nejpodstatnější složkou financování sociálního státu. To znamená, tam může být zdanění práce smysluplné, ale vede zase k tomu, že zaměstnavatelé mají tendenci nedávat tak často plné pracovní úvazky, že to ohrožuje tu takzvanou flexibilitu na trhu práce, která zase má pozitivní i negativní, řekněme, dopady. Čili jestli bys mohla trochu popsat strukturu zdanění práce a to, jestli jediným řešením, řekněme, v tomto ohledu má být, což třeba zelený zatím spíš prosazujou, jako součást ekologické daňové reformy, kde zdanění práce má být spíš snižováno z našeho pohledu. Tak, aby vlastně byly zdaňovány příjmy a nikoli v práce. Tak jestli v tomhle to můžeš udělat trochu jasno. Děkuji. Další dotaz, může tady docet Hohoš vepředu se hlásí, pak to zase předusuneme dozadu, nebojte se. Kolika ze Slovenska. Došel na mikrofon ku mně, tak jednu poznámku a jednu otázku. Ja nie som ekonóm, ale filozof, takže si nedovolím polemizovať s tým tvrdením, že Slovensko je na tom až tak dobre, ako som si vypočul. Totiž to, no jedna vec je, že keď sme zobrali pravda, povedzme, že ten rozdiel ako medzi českými krajinami a Slovenskom, tak ten sa vo viacerých parametroch zmenšuje, to za tým fakt, ale upozorním na jednu zásadnú vec. Ako my to nazývame automonokultúru, my sa totiž absolútne nemáme čím chváliť, že teraz ešte máme najnovšia Jaguar a ďalšia, hej? Ale to je veľmi zraniteľné, podľa môjho názoru jednak stačí minimálny výkyv teda na trhu a okrem toho to nie je perspektívne ani technologicky, pretože zásadným spôsobom sa budú meniť od tie
technické prostředky dopravy. A navíc tu máme potom, a to nie je radikový koncept, ale velmi zaujímavý, zdieranú ekonomiku. To auto je nezmysel vlastniť, no, tak keď ho potrebujem, tak si ho požičím. No a potom s tým samozrejme súvisí, bolo tu spomínané Milan Zelený, tak on už hovorí o relokalizácii a deglobalizácii. Takže tým sa dostávam k tej otázke mojej, áno. Nakonec bude tu spomenuté tie zásadné technologické zmeny. No neviem sa, že zdalo si sú výsledné. Ono by som povedal, že robotizácia, že to je ešte posledná vlna, teda konca tretej vlny, hej. A od určitého bodu, keď príde štvrtá vlna, tak tá 3D, áno, tak aj tie roboty budú zbytočné, a keďže medzi tým budú mať umelú inteligenciu, tak budú ako ľudí štrajkovať, že už ich nepotrebuje, zahrám ako futurolog, hej. Takže skutočne treba brať do úvahy, áno, tie zásadné technologické zmeny, a ktoré teda vlastne privedú k tomu, áno, úplne inému spôsobu, hej, ako je tento súčasný technologickému, že to bude prinajmenšom tak prevratná zmena, ako povedzme priemyselná revolúcia oproti teda tej agrárnej, a ľudia budú rovnako bezradní a tým pádom to bude mať rovnako katastrofické dopady, tak ja by som vás chcel požiadať, aby ste trochu nejakú takú vašu prognozu naznačili. Ďakujem. Tady slečná se hlásila, jestli se nepletu, myslím vás. Dobrý den, já jsem tiež Slovenka, volám se Mení Dokupilová a chcela se ještě spýtat, ještě na začátku jste mali prvý slide na tej prezentácie o transformácii a už tu padly některé nápady, scénáre, ako by sa teda transformácia ekonomiky českej mohla, ktorým smerom by sa mohla ubírat. V tej transformácii ste spomínali, že najdôležité je to načasovanie, to, čo sa deje vo svete a napríklad, že vnímate to, čo sa deje v západnej Európe. Tu západnú Európu tak nejak vnímam aj ja a všímam si, že v posledných možno rokoch, jednom roku alebo dvoch sa dosť rozbehla taká kampaň, volá sa Divestment Campaign. Divestment, neviem ako to prekladáte v Čechách, neviem ani slovenský výraz. Je to o tom, že tie investície vlastne z tých akcií, z dlhopisov, pohľadávok v spoločnostiach, ktoré sú postavené na tej uhlíkovej ekonomike, spôsobujú vlastne znečisťovanie sveta, no tak tie sa sťahujú. A teda je to taký nový trend, je to veľká kampaň, ktorú organizujú najväčšie klimatické organizácie na svete a pridávajú sa k ním rôzne mestá a inštitúcie vo svete, napríklad Oslo začalo tieto investície meniť, Uppsala vo Švédsku, Rockefellerovská nadácia a podobne rôzne. Pre zelených Európy sa to dostalo veľkou kampaňou, tento divestment. A ja som sa chcela spýtať, že aký vidíte potenciál vy v tej transformácii českej ekonomiky na bezuhlíkovú ekonomiku, prípadne aké rizika? Tak, děkuji za dotaz, to byly tři dotazy, zase necháme Ilonu odpovědět na druhé pak další kolo. Já se s tím pokusím poprát, slušit. Tak já děkuji Matějovi, já mezi tím mám gratulovat nebo kondulovat k nové funkci, tak jsem už kvále. A jo, to bylo to Maďarsko. No, možná tady někdo větší respekt na Maďarsko rozhodně než já, ale myslím, že některé ty body možná snad navrhovala sociální demokracie, abych tím zase nebyla úplně tak nespravedlivá. To byla otázka sektorového zdanění, Zbyněk mě tady doplní, když tak Fiala, vej, Zbyňku, sektorové daně. Bylo tam něco pod státní kontrolou převzetí zpátky, pokud se nepletu, Polsko ještě nevím, protože to teď teprve začalo a tam řekněme, že ta politika. U toho Polska si myslím, že jeden z hlavních faktorů, proč nastoupila ta národně konzervativní vláda, bylo to, že i když ta bývalá měla dobré ekonomické výsledky, tak byly velmi nerovnoměrně rozdělené prostřed jednotlivých. Jo? To nestačí se dívat na růst HDP, ale samozřejmě jak se rozprostře. Jo? Myslím si, že velkou část dělá i ta retorika, protože prostě o tom tyhle ty strany jako otevřeně hovoří. Prostě vůbec jako načnou tu téma, že se prostě nebojí otevřeně jít do toho tématu. Ale nechala jsem něco k tomu Maďarsku, to možná sledoval. Ne, tak no. Sektorové daně, převzetí do státního vlastnictví. Řekněme, že na Slovensku se uvažovalo, abych to řekla tak jemně, že v určitých sektorech bude, které není třeba tam mají zahraniční vlastnictví,
postarat se o to, aby tam ta zisková marže třeba nebyla tak atraktivní a někdo se toho rád sám pak zbavil. Které takové ty návrhy třeba slovenská, myslím, že taky inspirováno částečně maďarské. Takže jako, samozřejmě to jde. Dobrý je, že jsme v tom společně tyhle ty země, jo? Znamená, můžeme tyhle ty snahy mít dohromady, včetně toho zabraňovat na něj dumpingu jako nejci pokrotku zbytečně, jo? Prostě zkoušet být konkurenceschopnější a podobně. Ke zdanění práce, to zase jako možná by jako doplnil líp Pavel Janíčko. Takhle. U nás to sociální je samozřejmě obrovské, je to vlastně dominantní zdroj, nebo největší zdroj státního rozpočtu. Pokud se nepletu, tak je to dokonce ještě větší položka než DPH, jestli mám jako v hlavě aktuální ty čísla. No, jako je to velice významný zdroj. A teďkon je otázka, jako jestli tohleto zdaňování práce z toho nízkého základu, který jsi správně zmínil, hraje nějakou zásadnější roli. Já si pamatuju na pravicové vlády, já jsme myslím, kluci s Pavlem Janíčkem, jestli si pamatuju, zpracovávali, že jsme se dívali, jestli to snižování se šerovalo s tím pojistným, mělo nějaký dopad na pracovní trh, a samozřejmě nemělo. Jo, nemělo. Já si nemyslím, jako, že tohle by byl jako hlavní problém. Tam jde potom spíš opravdu o to, že se u nás prostě toleruje švart systém. Jo, ale to je zase nedůsledný vymáhání prostě z hlediska inspektorátu úřadu práce. Já si Pavel taky případně doplnil. Nicméně, z dlouhodobého hlediska, řekněme střednědobého, ty změny jdou rychle kupředu, a to už navazuji na pana docenta Hoše, já si myslím, že je absurdní danit práci v situaci, kde ta práce bude, je a bude, čím dál víc marginalizovaným faktorem. Jo, my budeme potřebovat danit úplně někde jinde, což se mi tady jako lehce řekne, zaprvé potřebujeme najít finanční kapitál. No, to je zdroj. A potřebujeme potom danit samozřejmě i jako vlastníky toho reálného kapitálu, protože jinak se nám tady prostě vytvoří jako buržoazie, nebo jak to nazvat, těch, co budou ovládat ty roboty a pak jako ten zbytek. Jo, to opravdu není jako ideální scénář. Takže myslím si, že z hlediska české ekonomiky to zdanění práce nemá ty dopady, o kterých hovoří pravice, ale spíše vede k tomu přelévání mezi zaměstnaneckým poměrem OSVČ. Matěj, když se podíváš na statistiky, tak zjistíš, že jakmile má ta ekonomika problém, tak ti kynou OSVČ a obývají zaměstnanci. A obráceně, ten minulý rok, kdy bylo to řekněme masivní oživení té ekonomiky, tak začne ubývat OSVČ a roste zaměstnanecký svaz. Jo? To se to zaměstnanecký poměr. To se to prostě krásně přelévá. Ale ten hlavní problém samozřejmě u těch OSVČ je malá kupní síla. Jo? Prostě ty lidi nemají ty služby, tak si je nekoupí. Ale z hlediska, řekněme, střednědobého, ale to jsme nemohli dělat my, podle mě jako první, je lepší zdaňovat kapitál finanční, samozřejmě, než zdaňovat práci. Jo, to bych souhlasila. Tak, pan docent se kritizoval automobilní průmysl, to se samozřejmě absolutně shodneme. Já ten dopad těch pracovně úsporných technologií mám ve svém přelomu, tam se tomu samozřejmě podrobně věnuju. Tady působí několik tendencí najednou. Za prvé, automatizace, robotizace a 3D tisk jsou skutečně nástroje do určité míry lokalizace, to je hlavně 3D, ale je to i nástroj toho, že se čím dál více firem bude vracet z té oblasti, řekněme, jihovýchodní Asie. To už se děje, jo? To už se děje ve Spojených státech, tam to bylo první. Firmy se vrací do USA, ale nezaměstnávají skoro nikoho, protože taky, že přechází na plně automatizované výroby. Německo má na to spolu se Švýcarem, má to industrii firmu, průmysl 4.0, je to velikánský téma. Já jsem viděla teď tu oxfordskou statistiku nebo analýzu, o který jsem mluvila dneska ráno na Radiožurnálu. A tam je jednoznačně vidět, třeba na Německo počítá s poměrně významným úpadkem počtu pracovních míst. A dokonce, já neříkám, že to je nesprávná, jo, ale jako předkládá řadu pěkných argumentů, dokonce je tam prostě psáno, že ty vyspělé země, že ta automatizace je silnější než demografie. Co to znamená? Že nebude stačit, nebude ubývat síla v pracovním věku, jo, a ještě ta automatizace to řízne hlubš. Jo, to je velice významný podle mě. Tyhle ty dvě tendence, že dokonce ta automatizace bude ještě silnější. Doporučuji se podívat na ten Davos, to je obraz zoufalství, kde se prostě mluví o, jak se bude měnit vzdělávání a tak dále. No tak proboha, jako z někoho, kdo dneska stojí u linky, asi neuděláte programátora, jo? Pojďme to do realisté. Jakými způsoby se to dá řešit? Tak ten můj černý scénář počítá s tím, co se dneska děje ve Spojených státech, to znamená USA jako předvoj. Vězení jako alternativa zaměstnání, to psal Bauman, obrovský sektor pracující chudoby, který dotuje stát, a války. Lidi jako Kaulenfutter, to je ten černý scénář.
Jo? A potom máte nějaký pozitivní hledání. Pozitivní hledání je nepodmíněný základní příjem. Podotýkám, že já nejsem fanda nepodmíněného základního příjmu. Podle mě to je nástroj, který nejsme morálně připraveni, ale to je velká diskuze. A další, a to bych viděla lépe, už jenom tím, že jsem ten protestant, my na tu práci odstrpíme, rozlišení mezi prací a zaměstnáním, to znamená, práce je obrovský množství. Ale není to zaměstnání. Proč? Protože ta práce má neziskový charakter, chcete-li, má charakter veřejný, neziskový. No, tak ten sociální sektor, který je poddimenzovaný obecně, zdravotnictví samozřejmě, ale i věda, výzkum a samozřejmě musím dodat péče o životní prostředí, kde jako především strana zelených ví, co je tam potřeba všechno napravovat a že to je hodně. Jo? Co to znamená posílení veřejného sektoru, jiný typ ekonomiky, nebudu o tom dlouze hovořit, vy svůj přelom, já tam tady scénář mám trošku naznačený. Jo? Ale ta změna bude obrovská. Obrovská, ona jde hlavně strašně rychle. Jo? V tom Davosu tam opravdu byli sami zaskočeni tím, jak ten interval je hrozně rychlý. Jo, tam se, když se podíváte třeba i s těmi minulými výstupy, jak se tam zkracuje ta technologická změna. Jo, se říkalo, no to bude za 10 let, za 15. Oni tam počítají s 5letým intervalem. S 5letým intervalem. Neříkám, že jako to nemusí být chyba, jo, ale prostě naznačuje to nějaký posun v myšlení a velice potom doporučuju i tu aktuální, ta vyšla asi před třeba dníma, ta oxfordská analýza, která s tím taky velice podrobně zabývá a většina teda, jako říká, tohle bude obrovská, obrovská změna, protože to téma kam s přebytečnými lidmi, v rámci toho systému, prosím vás, jo, ne přebytečný, jako sami osobi, bude jedna z těch naprosto zásadních, která může způsobit velikánský sociální otřesy. Jo. My máme jednu velkou výhodu, my nebudeme první, kdo to bude řešit. Jo. První budou Američané, Němci, Švýcaři, kdo to budou řešit. Mimochodem, Švýcaři dneska nabíhají na robotizaci ne kvůli pracovní síle, že by byla drahá, to je drahá jako pořád, ale kvůli Franku. Frank je strašně pevnej, jo, respektive je jako hodně tvrdý, abych tak řekla, takže Švýcarsko začalo zrychlovat tempo přechodu na automatizaci. Kvůli pevnému Franku. Tak, investice klimatické. No, se přiznám, že já neznám tuhle iniciativu, já znám degrowth. Jo, což je něco jako nerůst nebo stabilizace růstu nízkého, což se víceméně děje bez toho. Víte, to není jako ten degrowth, myslím, jo. To není žádná jako ideální strategie, protože to, že něco neroste, neznamená jako, že to je dobře. No, jakoby ty přínosy, respektive ty náklady, mohou být v té společnosti velmi nerovně distribuovány. To znamená, někdo tím trpí a někdo z toho jako docela slušně žije, jo? Takže on je potřeba jako povídávat tomu i další věci. Já nejsem úplně jako expert na energetiku, ty zelené investice, o tom se velmi často hovoří, že to vlastně je jedno z těch budoucích potenciálně jakoby zajímavých, ekonomicky zajímavých odvětví. Ono to naráží vlastně na to, jak dneska chápeme náklady. No, pokud vám čistě prostě finančně, tak samozřejmě to ještě nemusí být moc zajímavý nebo dokonce moc efektivní, ale ve chvíli, kdy zahrnu ty náklady, které dneska ignorujeme na poškozování životního prostředí, tak se dostaneme úplně někam jinam. Víte, já si myslím, že tyhle ty zelené investice, tady zase, Matěj už to zmínil, vy jdete k jádru toho systému. Toho, že používáte nějaký bíle, vy hodnotíte něco, a podle toho se rozhodujete. Zelená ekonomika znamená dívat se na tu ekonomiku i společnost úplně jinak, používat jiný indikátory, jiný propočty, jako když si prostě jedný brýle sundáte a nasadíte si jiný. Jo? To bude podstatně větší změna, než která byla řekněme prezentována dříve třeba stranou zelených, takovou tu Liškovskou, že to je taková technokratická změna, prostě to nahradím, jo? To nebude technokratická změna. Stejně jako ta práce, to není technokratická změna. My prostě žijeme ve světě, který ovlivňuje naše hodnoty, to, co vnímáme jako správný, běžný a normální. A pokud se někdo začne narušovat ty základy, ať už energetický, nebo toho vnímání, že HDP je bezvadný číslo, ukazatel, anebo začne narušovat to vnímání práce, rovná se zaměstnání, tak tu chvíli se vám celý ten svět úplně překvapí. Mě strašně potěšil ten Davos tím, že oni tam na začátku citovali toho Keynese. Jo. Johna Maynarda 33, kde on tam prostě říká, představte si, že za 100 let budeme mnohem bohatší, než jsme dnes. Jo? A nikomu to nebere do pozdě, říká, co to udělá s tím člověkem? Bude obrovská produktivita práce.
ne, pracovat mým, on si myslí, že bude pracovat 3 hodiny denně, jo, to byla jeho úvaha. Jak se změní ten člověk, aby ten volný čas využil moudře, dobře, ku prospěchu svému i té společnosti? Toho on se má. Ne to, že neumíme zvládnout technickou změnu, ale jestli my jako lidi to zvládneme, psychologicky, filozoficky, jo? A tohleto je všechno před náma. A my jsme součástí samozřejmě tohohle procesu. Já jsem to možná vzala trošku moc, jako, moc široká, ale já si opravdu myslím, že tyhle ty věci nejde jako úplně vytrhávat. To, že prostě udělám jedno opatření a tady prostě řízu dodání a ono to je dobrý. Jo? Ono se nám to začne jako proklepávat všechno. Zároveň. A tyhle ty otázky prostě se nám nutně objeví taky. No. Tak, děkuju. Tak tady si hlásil kolega nejprve, ano. Dobrý večer, Svejkovský jméno mé. Víte, já jsem třeba z 22 let dělal výzkumný ústav strojírenské technologie a tam jsme bádali nad tím, co všechno bude zapotřebí a zhruba jsem zjistil, že nad čím jsme bádali, že nebylo zapotřebí nic. Bádali jsme kvůli tomu, že jsme říkali, že je málo lidí, takže musíme dělat integrovaný výrobní sekvenci blbosti. Koukejte za 25 let, jak se to všechno vrací. Chci říct jednu věc. Ekonomové byli vždycky největší škůdci a nikdy neměl rád, protože jsem musel místo nich dělat ekonoma. Jako konstruktéři jsme si museli vymyslet cenu a všechno to a on to jenom chudák napsal. A ještě si tam dal takový rezervy, že až to bylo strašné. Dělal jsem taky ve státní zkušebně zemědělství jako potravinářské věci, stavební strojů. A když jsem kamarádil s panem profesorem Kamárkem asi 15 let, jezdil jsem v Republice, poslouchal jsem to, co on vyprávě, bylo to strašně zajímavé. A chci říct, já mu říkám vždycky velce, dokud politikové se nebudou chovat jako třeba ředitel fabriky, který musí zjistit, co ta fabrika potřebuje. Politikové to zjistí snadno, ředitel taky. Ale pak se musí zeptat technologů, kluci, jde to tady v té fabrice nebo v té republice udělat. Když oni řeknou, že jo, tak se musí zeptat normovačů, za kolik, plánovačů, za jak dlouho, a ekonom je takhle poslouchá a říká, vy blbečkové, a kde si děláte peníze. Když se teda dohodnují na penězích, tak je poslouchá právník a říká, hele, já to všechno zapsal a věde, jak to nebude. A když vzniknul ten výkres, tak museli mít toho soustružníka, který to udělal, to jsou ty ministerstva. Řekněte mi v tomhle procesu, co funguje. Každý na začátku z té strany ví, co je zapotřebí, ať jsou to zelený, kdokoliv. Ale nikdo neví, jakým způsobem zákonu, co to bude s adendem za to zodpovědnost. Koukejte se, oba pánové jako Zeman i Klus seděli na prognostickém ústavu, já to říkám Štrongalu, prognostický ústav. A já jsem říkal, Valci, jestli jste naplánovali, že jeden udělá bordel a v bankách bude chybět 750 milionů, miliard, a nastoupí druhý a těch 750 miliard tam dá, aniž se nás zeptá, jestli může, nepůjčí. No to se potom tady můžeme snažit od rána do večera, bude to na pokud. Jak jste mluvil o tom euru, víte, měl by se udělat takový košík, kde by se nakoupilo mlíko, kilovata, takhle z toho v Německu a v Česku, já tedy jezdím do Rakouska, mám cenu, jdu na ambasádě, a porovnat, za kolik si to kupujeme. Já zjišťuju, že v Rakousku na kurzem. A pak mě strašně zlobí, když vidím, že tam mají 15% DPH. Ať nám tady nepřidávají těch 40 korun důchodců. To jenom zkouší, co vydržíme. Tohle, kdyby dali v Rakousku, tak ty děti si nenechají takhle urážet rodiče a babičky. Jo, protože to není ani na jízdenku na tramvaj. Takže, já už na politiky nevěřím a říkám jednu věc. Důchodci, založíme si svoji stranu, bude nás 2 miliony. Už nebudeme potřebovat nikoho pravici, levici. Zkrátka, my si to budeme říct sami a umíme to, protože jsme v Amerikách to dělali. Jo, a vezmeme si na zpátek, co nám vzali. Tak, kolega Fiala, tady já už je tady u toho a pak to počkáme. Reakce na Ilonku. Ilonku jsme tam citovali Keynesa, ale Keynes mluvil o produktivitě, že se skutinásobí produktivita, a tudíž, že nebude třeba se vůbec pracovat, anebo 2-3 hodiny denně. A k tomu se vyjadřují dva významní ekonomové, Robert Scherer a Krlo, když se Fishing for Fools, jak chytat plce, tvrdě, prostě okrádaš lidi. Je to výklad toho, jak se okrádají lidi, jsou to slušní ekonomové.
A říkají, že ten svět nám trošičku, nebo život nám komplikuje to, že máme na zádech opici, která nám furt je reklama a marketing, která nám neustále radí nějaký nesmysly. Takže všechno to, co navíc vzniklo, tak se zase promenalo těma blbostma. Takže ono, tohle to je jedna z cest. Když se vrátím k té základní otázce, jestli je nějaká cesta ven z toho, co je závislá ekonomika. Máme dvě ekonomiky. Jedna, ta závislá, je ta globalizovaná. Co je nám, ať se staré sami o sebe. Ale pak tady máme zhruba 50%, která je domácí ekonomika. Kdo jste se někdy díval na takové obskurní věci, jako jsou finanční analýzy průmyslu, které vycházely na ministerstvu průmyslu. A skočilo to, poslední je loňská, už to nedavázalo. Tak ta poslední právě ukazovala. Byly tam výpočty ekonomické přidané hodnoty, což je taková docela jako umělina ekonomická, která se pokouší popsat, jestli firma vydělává nebo prodělává. No a tam bylo zřejmé, že firmy nerezidentů velmi vydělávaly roku 14. A firmy rezidentů prodělávaly roku 14. Na průměr byl, že se poměrně slušně vydělávalo, že teda ekonomika roste. Čili jedna roste, to je ta globální, a druhá neexistuje téměř chcípa. A to je ten venkov, kde tak je nezaměstnanost. Jo? Ta nezaměstnanost, ta otázka tady padla, že jo? Ta nezaměstnanost je nízká hlavně, protože lidi, kteří nemají práci, tak oni můžou žádat jenom chvíli. A pak je vyřadí ze seznamu a už neexistují, jsou zrušeny, že jo? Takže pak jako ta nezaměstnanost je samozřejmě nízká. Na venkově je obrovská nezaměstnanost. Navíc, když člověk přijde do důchodu, no tak přestane být nezaměstnaný, dostává příjem, ale chtěl by pracovat, chtěl by něco dělat, ale ta možnost není. My se díváme na to, že lidi stárnou jako na nevýhodu. Ne, to je výhoda, protože dostáváme spoustu volného času. V době, kdy jsme ještě relativně v kondici, stejně tak automaty, ty nás nepřipravují o práci. Ty budou řešit nějakou práci, kterou už nemusíme dělat, či nemáme volné ruce. To je plus. Ale to plus, kde se může projevit? Já si myslím, že se může projevit hlavně tam, kde ta ekonomika zatím není. To znamená na tom, zatím na tom venkově, já tomu říkám východ z nouze. Jo, že ta nouze, to je závody ke dnu globalizovaný. Ekonomice, která teda se mezi sebou myklí, my můžeme trochu dusit s daněmi, těžko můžeme vyvíhánět, ale můžeme prostě zvednout daně a můžeme zavíst pořádek. A ten pořádek zavádějí oni sami. Například teďka se vážně mluví o tom, že se sjednotí daňový základ Evropské unii, protože oni okrádají Německo. Samozřejmě, to není jenom u nás. Jo. A tím se trošičku naruší ty závody ke dnu. No ale vedle toho je třeba hledat možnost, jak ty produktivní síly, které tady jsou, tak jak je nasadit tam, kde by se mohli chytit. Já tomu říkám ten výkon zlouze hlavně proto, že by na venkově začaly vznikat podniky pro výrobu toho, co nemusí být globalizované. Chleba nemusí být globalizované. Kalhoty nemusí být globalizované. Boty nemusí být globalizované. Barák určitě není globalizovaný, nejsou globalizovaný, to, jako to se dá splácat prostě z místního, že? A když si tohleto všechno spočítáte, co nemusí být globalizovaný, tak máte 80% toho, co potřebuje, zhruba. Může se to znamená, že 80% může být svobodný, nezávislý na té globální ekonomice. No jediný problém je, že samozřejmě tohleto by šlo dělat a i by na to byly peníze z úspor, nemuseli by to být půjčovaný, z úspor. Ale ten systém je nastavený tak, aby se ty peníze z ústor nemohly použít. Aby nemohly vznikat místní spořitelní družstva. Aby malé banky jsou nastaveny takové kapitálové nároky, aby prostě to byla bariéra, přes kterou se jde. Asi by to šlo obejít. Ale měli bychom uvažovat tímhle tím směrem. Jak obejít tyhle ty bariéry. Ale v každém případě ten prostor, jak z toho vyskočit, je dělat tam, kde je ta bída, kde není ta práce a kde můžeme vytvářet věci, které nemusí hrvat přičít. Díky. Děkuju, tamhle slečna vzadu se hlásí o další dobu. Tak prosím. A pak bude zase jedna odpovídat a pak bude ta levá oborářská strana se hlásí také. Danková, dobrý den. Já jsem farmářka ze Šumavy a líbí se mi, že mluvím zrovna o předřečníkovi, protože já se to snažím dělat. Není to tak jednoduchý, jak to vypadá. I teda musím jenom tak na začátek podotknout, že najít v dnešních Čechách lidi, kteří dělají rukama
není úplně jednoduchý, ale to nechci, chci se soustředit na jednu věc. Ilona tady mluvila o tom, že tady řešíme účtenka, ale já musím říct, že ono se za tou debatou o těch účtenkách pro mě skrývá něco daleko, daleko hlubšího. Já jsem v loňském roce zkusila tuhletu evidenci ve své firmě zavést. A řeknu případ svého mysliveckého plesu. Ten myslivecký ples musím dělat každoročně už 20 let, takže můžu porovnávat ty jednotlivé roky. A zavedení té elektronické pokladny, kterou jsem udělala dopředu, mě stálo 20% mzdových nákladů z roku na rok. Na tom mysliveckém plese to bylo zvlášť vidět, ale i jinak tohleto zavedení té evidence se pohybuje někde u mě u 15% mzdových nákladů nebo té pracovní doby těch lidí, což je poměrně dost a nikdo mi k tomu nepřidá, jenom protože jsem tadyhle tuhletu věc zavedla. A na tom mysliveckém plese nebylo zajímavé jenom to, že jsem byla naštvaná, že jednoho člověka z těch pěti mám vázeného jenom na to, že teda kuká do toho počítače. Ale druhá věc byla, že jsem tam u jednoho stolu měla takovou skupinku lidí, o kterých prokazatelně vím a ví to celá ta společnost, že se prostě živějí podvodama. Živějí se těma podvodama jenom co já vím už 10 let. A všichni to víme, protože když se ožerou, tak se tím chlubí. A bylo taková strašně symptomatická zkušenost, že jakoby my slušní se tam nasíráme tím, že na nás neustále ten stát něco navaluje. Ještě teďka ten stát je personifikovaný poměrně silnýma finančníma skupinama, který si ho teďka zprivatizovali. A přitom ty skuteční, tadyhle těchto pár podvodníků, který tam seděli, tak ty nás nepoloží, ale bylo to symptomatické v tom jednom sále, že se neustále zvyšuje na tu lokální ekonomiku, o kterou se prostě zuby nechty za neuvěřitelného šednutí vlasů, kdybych je neměla obarvený, jak už by nikdo mě slečno neříkal, tak se o to prostě snažíme přežít. A u toho vidíme každý den, že ty, který skutečně to prostě odvádějí pryč, tak ty ten stát, přestože to všichni vědí, tak s tím ty struktury nejsou schopný nic dělat. Takže ty struktury navalují na nás. A prostě tadyhle to utíká rok po roce a nikdo s tím nic nedělá, což zvyšuje tu depresivitu v rámci těch společností. Děkuju, teď necháme zase Ilonu a ještě vydělení. Tak já budu vzhledem k pokročilému dní, já budu reagovat i stručně. Myslím, že u toho prvního příspěvku byla zmíněna ta neschopnost pracovat strategicky. Doporučuji se podívat na, protože to dělá Ministerstvo pro místní rozvoj, na kterém je asi 150 strategií, které existují a většina z toho strategie vůbec není. No, strategie neznamená, že se píšete elaborát, co by se mělo, samozřejmě to už dělá člověk, ale že prostě tam máte nějaký finanční rámec, časový a tak dále, ale vy jste řekli jednu zásadní věc a to je ta neodpovědnost, no, že jakoby nikdo za nic neodpovídá. To je bohužel jako obrovský problém, ale zase to hodně souvisí s tou kvalitou nebo spíš nekvalitou politické reprezentace. No, Zbyněk samozřejmě své oblíbené téma lokální, naše oblíbené, děkuji ti za to, samozřejmě já tady mám stručnou zmínku v knížce, je malinko víc. Víš, já si nemyslím, že tu globální můžeme úplně nechat být, že ona ta globální, když vysává to lokální. Jo, ona si nežije úplně separátně, ona využívá to lokální, to se neužívá, vysává z toho zdroje, který potom, jo, prostě máš tu silnou střechu a nemáš ty základy, ale jinak samozřejmě souhlasím naprosto, jako je otázka boje prostě za družstevní záložnu, nebo prostě nějakou malou družstevní strukturu finanční, která by umožnila právě financovat tenhle ty projektů, vlastně my to máme přes ty různý fondy a já moc zrovna jsem jako fan na těch projektů a fondů a Evropské unie celkově. Nicméně máme tam pár dobrých příkladů ohledně těch daní, jak se zmiňovali. Jednak je ta snaha o společný daňový základ v rámci OECD, ta už trošku zase pokročila, že to trvá hodně dlouho. Ale máme i jiný hezký příklady. Máme třeba obrovský občanský tlak z UK UNCAD, to je taková aktivistická skupina ve Velké Británii, která shromažďovala, musím dojat, platí nebo neplatí ve Velké Británii daně a skutečně pod jejím tlakem řada firem začala ty daně aspoň malinko doplácet, jo, typicky Starbucks. To znamená, že ten posun tady je, rozhodně to není žádný jako beznadějný, akorát samozřejmě
je to dost náročný, ale konec konců ta koordinovaná spolupráce třeba v této oblasti, tak jste viděli ten Google mám pocit, on trošku jako vede k nějakým pozitivnějším dopadům. Tak a teď k té EET. No víte, ten problém je, že my jsme 25, nevím si bažinách, jo, to jako ne, ale prostě, že za 25 let se tady, řekněme, oportunní chování, až prostě chování vyloženě kriminální, naprosto tolerovalo. A naprosto se tolerovalo i to, že prostě velké skupiny neplatí daně a že tady prostě se na to napalili prostě další až sociálně patologické jevy. Je mi naprosto jasný, že v tomto prostředí ten, kdo prostě daně platí a chová se poctivě, s ním si padá jako idiot. Jo, to jako tam jasný. Nicméně, ono to EET, jako ta základní idea není špatná, já se trošičku za ní postavím. My skutečně tady máme problém s neplacením DPHčka. Obrovský. To je jako 100 miliard, jo, to je opravdu hodně. Máme tady skupiny, typické restaurace, který prostě, já jsem to diskutovala tyhle věci s lidmi z finančních úřadů, oni opravdu neplatí daně vůbec dlouhodobě. Jo. A de facto na tom staví tu láci i další večerky, jo, ten další prostě ty podniky. A ono vám to zase, co vám to vlastně ukazuje? Že někdo je levnej oběd, levný jídlo z večerky nebo něco jiného, dalšího, nějaký obchod a tak dále, protože tam prostě dlouhodobě neplatí tu daň. Ve chvíli, kdy budou donucený jí na základě tohohle platit, tak ta cena půjde nutně nahoru, čímž se znova ukáže, jak strašně nízký tady máme mzdy. Ono to svým způsobem bude očišťující, když to jako může mít trošku dramatičtější dopady. Takže já jsem spíš pro EET, ale naprosto souhlasím s váma, že to nesmí být jediné opatření izolované ve smyslu toho, že se budou dál ignorovat jevy, o kterých jste správně mluvila. Já vím, že když jsem mluvila s odboráři, jsme prostě stěžovali na malou činnost inspektorátu práce. Jo, to znamená to, jakým způsobem se chovají zaměstnavatelé, porušování zákonů práce. A zase, to je to, já se nedovolám. Jo, to je opravdu něco, co slyším v celé republice. Nedovolám se spravedlnosti. Jo, úřady, které bychom měli dělat, nefungují tak, jak bychom očekávali. A potom samozřejmě to vede k tomu, že ten, kdo se chová tím nejhorším možným způsobem, se vám potom bude smát, že vy se chováte prostě. Ale to není problém EET systému, se obávám. Jo. To je prostě celkově toho, že 25 let, možná s malými výjimkami, se na tohle prostředí kašlo, bralo se to jako normální součást nějakého podivného tržního systému. A že teprve teď, s mnoha velkými ale a otazníky v některých oblastech začínáme na to návat. Takže jako já bych byla pro, ale s vědomím toho, že nelze zůstat jenom u téhle jedné věci, ale nebo si potřeba vnímat, to je ta šedá ekonomika, to je ta lichva, to je exekuce, jo? To je prostě to fungování, ta vymahatelnost práva, ve smyslu, já jsem poškozen, já se musím dovolat. Jo, jestli tady pan poslanec, tak na něj apeluju, tohle je opravdu, to budete znát, ale si tohle je nejčastější pocit, který kamkoliv jsem vlezla po celé republice, tak vždycky vám spousta lidí vypráví svůj příběh, ať je to prostě policie, ať je to inspektorát práce, ať je to cokoliv, že se nedovolají pomoci. Takhle nemůže fungovat stát. Tak, tamhle inženýr Šulc se hlásí už delší dobu, tak pak náš kameraman také. Tak dobrý večer, je skoro 7, takže se pokusím být stručný a musím především poděkovat. Tady zaznělo tolik chvály na to ČMKOS. Ono, proč to neřekneš na hlas, ten mozkový trust toho ČMKOS je tady Pavel Janičkou už rukou odešel, ten Pavel jeden, Jardam Grman je druhý, Martin Fassmann třetí, jdeme tomu, že já čtvrtý. No a tím to končí, jo. takže by jsme byli úplně, jo a Pavel samozřejmě středoval ten bulldozer, jo, tento teda prodál, jo, třeba pak vám. No ale musím říct, že teda, tady to můžu říct, můžu, když to téma hrávám, že jo. No tak dobře, jo, zase jsme kamarádi, takže do toho myšlenkovou trustu ČMKOS patří také, koukám na Zbýka Fialu, protože my jsme na jednom rozdělovníku v nějakých mailových zprávách, patří tam Jona samozřejmě, Oskar Kričí, patří tam někde asi Radí Valenčík, případně Honza Keller, jsem ve styku s Petrem Robejškem, čili těch lidí, kteří jsme nějaké, abych to řekl,
podobné krevní skupiny, to no, zase není nás tak málo. Jo? A prostě když moc nemáme čas na ty měny moc pravděpodobně odpovídat, tak aspoň to čteme a sledujeme ten myšlenkový posun. Takže v tomto směru děkuji Honě, že je v té pozici té syntetizátorky, té svodnice, kde ty proudy toho těch nápadů a někdy teda smůžná i cestní se nějakým způsobem zlévají do nějaké řeky, která má logiku a která někam teče, jako můžeme se k tomu vyjádřit a navzájem si to nějak poznámkujeme nebo disturbujeme. Tak to je první věc. A zapomněl jsem, pardon, kdy pana profesora, zapomněl jsem už zde zmíněnýho nebo Štíka Miloše Pika, z jehož odkazů nejenom myslím odborného, ale i hluboce lidského a jestli to takhle můžu říct nečesky, statečnostního, žijeme všichni, jo. Když Miloš vyprávěl své zážitky z koncentráků, tak jsme všichni padali na zadech, jo, a pochopili jsme, proč se ten Miloš postavil ten Klauzovec, který se týká Marila, jak to vystupadují, jo. Takže Pavlu Žuňka Vintrová, to je podobná bedna, bohužel tak dneska ní neznám. A tady v této místnosti mockrát nás odvatila svými postřehy. Takže teď jsme se dostali podle mého soudu do nějaké reflexe minulosti a přítomnosti a těch zdrojů, proč jsme na té zkouzavce do chudoby a proč tudy má cesta nevede. To je ono v tomto směru, ta práce je vyústěním toho našeho poznání, že skutečně ten dosavadní model se vyčerpal, vyčerpává a ten prostor pro nějakého dokonalení vidíme zcela minimální. A teď v čem vidím ten základní problém formulace českého národního zájmu? A nejsem profesor, jako pan profesor Křen, expert na české dějiny, ale jsem kolega Ložka Průchy a Rudol Olšovskýho a tělenstech Zorky Urbanové a tělenstech jaksi klasiku českých hospodářských dějin. Měl jsem možnost s nima leta na katedře spolupracovat. A hodně se od nich dozvěděl. Všichni nedávno ze snu, kde kurta usypala. No a ti mi říkali, prostě ten český národní zájem byl formulován v takové té pětličce toho německého, francouzského a afrického tlaku, kteří už prostě před těmi 140-150 lety tak mačkali ten český citrón. Jo? Že prostě půdu sebe záchovy nezbylo, než se tomu postavit. Prostě nebyla jiná možnost. To už se hrálo skutečně o bytí a nebytí. Takže v tom směru, jako já, považuji za nejvážnější dobu nikoli meziválečnou, ale tu dobu 80. 90. let 19. století, tam jsme se prostě tak jsme se z toho pořili, když to řeknu hodně teda expresivně, pardon. Takže, v čem vidím dneska ty obtíže toho, té formulace českého národního zájmu? Tak především ten první faktor je, nevím, jestli subjektivní, objektivní, ale uvědomme si, že 25 let po převratu pořád ještě inkasujeme důsledky kolapsu socialismu. Já na to říkám. Byl jsem u toho poměrně hodně blízko, ale prostě v tu chvíli, kdy se ten střed prohrál a ty myšlenky nebylo možné obhájit v tom reálu, nerad to říkat, tak jako v tu chvíli ta pravice, se tedy kapitalismus, nebo jak to mám západ, to je jedno, triumfovala a tančila, a tančí do dneška. A nejenom to, ona znásobila svou kapacitu, své schopnosti, tím, jak zkomercionalizovala celou společnost, školství, vědu, média především, ta udávají tom diskuze. Proto teda tady ona brečí, nediskutujeme o ní žádným zvážným, no, protože dovolána média, no ne my teda, nějaký intelektuální zadaní. Takže jako ten současný kapitalismus má motopol prakticky na vše. No a spolehá se na nesmrtelnost toho ziskového motivu. Ten ho vždycky zachránil i době, když už je kopada na ústa. Takže jako v tomto směru, a to je rovnou dotaz na tebe.
jak s tebou sympatizuju, a tím, že jsem starý družstevník a tak dále, a lokalizátor, tak myslíš si, že je řešení v té cestě zpět? Tak jako tom tady mluví vážná slečna, nebo já tam nevrazím. Čili jako jestli to v tom samozásobitelství, v tomhle tom jako relokalizaci, jestli to je ten progres, anebo to není prostě jako návrat ke kořenům, který se nikdy nepodařil. To je hrozně vážná věc. Takže to je první věc. Za druhé, je tady výtka, že ani tady není politická síla, nebo politici, že neformulují. No, podle by formulovali nějaké vize. Když jste, pane, já se představím, že dělám ekonomickou poradce panu premiérovi a vy jednu věc, ten den řeší prostě 15 hodin denně průsled a operativu. Ten nemá kapacitu na to. Jo, chodí si rád, tam sedl na nějakou radu vlády pro udržitelný rozvoj. No, vím, že myšlenka má jinde, protože prostě má ještě dneska tři schůzky, které řeší OKD a já nevím co. Takže na místě politici mají prostě 4 časový horizont. Nemají prostě nejmenší potřeba v půlu své záchovy řeší akorát to, aby tě další volbách odlišili úplně odváhu. No ale je to tak, no, jako, ne, já neříkám, že to je dobře, ale prostě těch politiků z vizí, kolik jich znáte tady kolem sebe, no já nevím, já jsem postavil. Tak a poslední věc, ale už nesím můj dlouho, kdy provokuju akorát. Takže a to je to, co, čeho se bojím nejvíc. Tomko, já mám pocit, já to studuju, že mám narůstá riziko rozporu mezi tím, jak se na nás valí nové informace, jak se na nás valí všechny ty 3D tisky, jak se na nás valí digitalizace a její efekty, jak se na nás valí možnosti, které nabízí současný a budoucí, no, už přicházející, existující vědecko-technický pokrok. A schopností intelektuálních elit z té obrovské variety, z té prostě možných budoucností, nejen volit tu, dejme tomu suboptimální, nebo takovou tu, která čistě skoro to nejlepší, ale už vůbec, i když ta volba by se náhodou podařila, tak najít metody a způsoby, jak tu společnost organizovaně k té v tuto chvíli nejlepší budoucnosti, jak ji směrovat. Rozumíme si, čili ten rozpor mezi tím, co bychom měli dělat a co fakticky asi jsme schopni, ten se rozšiřuje a v tomto směru se obávám s tím nejhorším, že se nám s tím může podařit, že ani tu optimální variantu nenajdeme a pak budeme rádi, že teda zachráníme to lidstvo před vlastním sebe destrukcí. A to se nechci být pesimistický, ale se toto riziko vidíme jako obrovské riziko plýtvání s cílami a potenciál lidstva. Děkuji. Děkuji, tady teda kameraman, kdyby dostal mikrofon, protože už se dlouho hlasí. No já nechci být moc tvrdý a ostrý, ale nechám si to na jindy. Vondra Lík dneska vyfasovala 5 v odvolacím řízení. V odvolacím řízení, jak si žalbu zamítnou, pak dostane odškodnění 2 miliony. Tím narážím na jednu věc. On ten rozklad totiž ekonomický není jak až tak ekonomický jako morální. Takže pokud nedáme dohromady morálku, tak pochybuju, že se nám povede dát dohromady ekonomiku. Já to narážím z toho, no, pojďme se k tomu postavit, my to natáčíme z toho důvodu, aby to šlo někam dál. Každý si musí být vědom, že když teda mluví na kameru, tak má 2 možnosti. Buď říká řešení a pozitivum, jak to řešit, anebo to všechno pošle ke dnu a ty lidi, jak už Ilona uvedla, prostě dostane do té pozice, tady se prostě nic nezmění. Takže pokud ty lidi a naše média to dělají dokonale, dostanou do opozice, že se nic nedá změnit, že všechno hejzlu, no tak to tam taky zůstane. Nechci vidět ty následky. A proto o tom mluvím, protože to je ta otázka potom na Ivanu. Já jsem byl ponejdy v poslanecký sněmovně, tam jsem natáčel projednávání jedné petice, asi už tušíte, který. Trošičku mě teda zaskočilo jednání s ním petičního výboru, pokud to bude takhle dál, tak ty petice dělat opravdu nemusíme. A tam vystoupil petent s tím,
musíme vystoupit z Evropské unie. Tak otázka je na Ilonku. Mohl bych rozvíjet teda tu naši tématiku nezákladny a podotýkám, že si dopisujeme s vládou a s jednotlivými ministry. Nechtějte ty odpovědi vidět. A jsme zase u té morálky a u toho ohledu na tu společnost. Tak ty politiky volíme jenom za 4 roky a pak nám můžete být někam. A nebo tu zodpovědnost musí být a my musíme mít tu šanci takového politika poslat ke dnu, nebo i pana Sobotku, jestliže není schopen odpovědět rozumně na jeden dopis. Toho nemluvám, k tomu má spoustu lidí, aby prostě tyhle věci řešili. Tak ta otázka zní, jestliže někdo vystupuje a ta společnost je nalomená, Evropská unie nesmysl, mě by zajímala, jak si reakce Ilonky, jak dalece je tento projekt nebezpečný, jak je oprávněný, jaký je teda řešení Evropskou unii, bez Evropské unie, po případě jak dále. Děkuji. Tak a ještě poslední dotaz tady Václav, který se hlásil už od začátku a já jsem na pořád pozorněl. Já bych se vrátil k tématu práce, ta se věnovala kolonialismu, takže bychom měli doplnit, že kolonie vyžaduje, centrum kolonie vyžaduje, aby tu zemi někdo spravoval. To tady bylo řečeno, to dělá kompradorská buržoazie. A to nejsou jenom ekonomové. Těm patří i ústavní soudce a tak dále. To jsou všechno kompradoři. Tak s těmi asi ne. Že? Potom Ilona tady zmínila sebemrskavství. Skoro je tu není pan profesor Křen. Ten by řekl přesně, jakou funkci to v těch českých dějinách pro ty okupanty dělá. Přeci není žádný důvod, aby bychom se sebemrskali. To má tu funkci, aby ta kolonie přijala tu submisivní roli. Dřív to byly nižší rasy, nižší rasa, byly barevný, nebo nebyli křesťani, tak jsme je brali hákem. No a my jsme neznali know-how a ještě nějaký plnovící jsme ještě neznali. Nebyli jsme vyspělí demokratě, do teďka nejsme, jako na potvor. No a takže vrátme, když už jsme přijali ten koncept toho kolonialismu, což je třeba pojem do toho 19. století, tak s tím pracujeme a popišme všechno, co tady je. A ještě jsem, je škoda, že pan profesor Křem odešel, to je jeden z prvních aktů republiky v roce 18 bylo znárodnění minerálních pramenů. Jo? Takže zní otázka, co uděláme proti tomu, že Veolie má všechny naše vody? A vůbec nevíme, šli nějaký peníze za nima? Koupila to za nějaký peníze? Není to stejný jako pivovar Plzeň, že žádný prachy nešly? Takže my to musíme vzít nějakým aktem. Bolivijský indiáni proběhli Bolivii a oni od toho ustoupili. Takže my musíme vytvářet takový plán, aby tahle ta koloniální praktika byla zvrácena. A nesmí je v té koloniální praktice pokračovat. Vy ten Sobotka pošle český vojáky do koloniální bitvy do Mali. Jak to je stejné, jako když Maročani bojovali za jiné za Francii. Odmítněme to. A pak vy jste říkal, že ten Sobotka má lidem, on neumí delegovat. Je symptomatický pro tuhle tu zemi, že v roce 89 nastoupili, a to tak jenom na vůbec svý práci nerozebírá, lidi, kdo vedoucí funkci, který v životě nepracoval. Tak to je. Tak děkuju, nechám si ono. K Jamrovi Šulcovi. Víš, já si nemyslím, že to družstevnictví a ty další lokální věci, nevím, kde zbylý, když už odešel, že tohle jako je nutně nějaká úplně samospása, že se můžeš tomuhle modelu úplně vrátit. Já si myslím, že je dobré ty struktury mít, protože nemůžeme vyloučit, ale tu záchranu síť, že to budeme potřebovat. Já si nemyslím, že kolaps civilizace nebo společnosti je nejpravděpodobnější scénář, to si nemyslím, ale obávám se, společně jako ty, že má vyšší pravděpodobnost než nula. Jo, to znamená, pokud tohle máme, ano, je to dobré a měli bychom to mít. Ale jedině bych na to rozhodně nespoléhala, že to je ten progresivní model, to ne. Ten progresivní model bude založen bezesporu na sdílení a na využití moderních technologií. Jo. To pak nám dojde postupně, my ho nebudeme vytvářet, jo, to k nám dojde. Ale to lokalizační potřebujeme. Z mnoha důvodů, nejenom z těch národních, řekněme, jo, ale právě z těch záchranných, to je ta lokální, jo, na podporu pro skoncu
způsoby zachování ty místní ekonomiky. To znamená, ono má mnoho funkcí a rozhodně ji nechápu v tom pozitivním scénáři jako jedinou samospásu, ale ve scénáři kolapsu tom tam může být a pravděpodobně i by mohlo. Jo? Ale říkám, má větší pravděpodobnost než nula. S tou strategií, víš co, já vím, že se řeší průsery všech těch minulých vlád a je mi jasný, že to musí být hrozný, ale to neznamená, že tady prostě už dávno neměl lobít něco jako centrum strategického řízení, které prostě tyhle věci vytvoří a který nebude produkovat 150 strategií, o kterých ty je přece dobře znáš. Jak to visí na tom MMR, většina toho strategie vůbec není, nemá to časový plán, nemá to kdo co udělá, nemá to za co to udělá. To tam jmenuje strategie, někdo prostě udělá slohový cvičení, jo. Potřebujeme tady prostě sebrat to nejlepší intelektuální, co tu máme, ty jsi sám tady zmínil, že něco tady je, nestavíme úplně jako mimo a prostě tyhle věci začít vytvářet, jo. Prostě kdo se toho do toho může přidat, tak musí, jo. Nemůžeme prostě čekat jako představa, že to jako spadne za nás, protože potom někdo tu strategii jako udělá za nás, že? A potom samozřejmě nebude jako v našem zájmu. Tak a to poslední teď posledně, to zahlcení, toho já se obávám trochu taky, jo. Víš co, ono to hodně souvisí s tím, že, ale to není jako výlučně český problém. Jo, tohle je celkový problém západního myšlení, který prostě analyzuje do mrtě, který nevidí souvislosti, který prostě pitvá strom a nevidí les, ale já se tady přifařím svou političku, máme systémovou teorii, máme teorii chaosu, a tohle věci trošku napravuje. Problém je v tom, že se strašným zpožděním. Většina to, co se učí na školách, já z toho úplně šílem, jo, tam prostě skutečně vysoké školy produkují fakt idioty. Jo, idiot v jednom prostě oboru detailně a ostatní neví, nezná, nezajímá. Jo, ale dá se to překonávat, že jo, teď někdo třeba veřejně vystupuje, píšeme, jo, snažíme se dělat co je v našich silách, ale dobrý je to zase v tom, že to takhle řeknu ošklivě, tohle není jenom náš problém, to je problém celý západní civilizace. Je pravda, že pokud se v tom utopí, jo, utopíme se i my. To je bohužel fakt. Jo, ta neschopnost, já to vidím u té malé generace, neschopnost poznat, co je důležitý a co není, chytání se blbostí. Jo, prostě zmatek v tom, že oni skáčou z jednoho okna prohlížeče na druhý. Tohle skutečně jako ty technologie, místo abychom my zvládali je, tak oni pomáhají zatím trošku nás. Jo. Já věřím v jednu věc, a to je sociální realita, ta je strašně mocná a většinou tě dumčí, aby se schoval po tom určitým způsobem a můžou být pozdě. Jo, to máš samozřejmě pravdu. Ale zaplať pravdu, když se podíváš na ten intelektuální klas na západ od nás, tak on je i hodně metodologický. Zaplať pravdu. Nevím, jestli není pozdě, nedokážu to říct, ale to kdyby někdy chce něco říct. Jo, aha, promiň. Já jsem totiž to nepřečetla. Tak, k Evropské unii. Takhle, já bych odlišila realitu a ideu. Idea evropské kooperace a možná i integrace je podle mě dobrá. Ta myšlenka je hezká a nejenom, že hezká jako intelektuálně, ale ona mohla přinést i z mnoho dobrého. Kde já vidím ten hlavní problém? Vašku, na co se ptal. Za prvé, ona už to dneska není moc Evropská unie. Ona to je Německá unie. Jo? Dominantně se zohledňují zájmy Německa, Německo si prosazuje, co chce, hlava nehlava. A jediný poučení, který tam jakoby je, že to Německo to poslední nebo dělá tak špatně, že z toho, respektive kancelářka, že jako je muži, že tam dojde k nějaký reflexi, pokud teda už není katastrofálně pozdě. Ale to, co podle mě smysl má, je kooperace evropských občanů, chcete-li, ta kooperace z dola. A ono nám to začíná i trošku jít. Jo, vy prostě petice za vodu, vy jste obrovský odpor proti TTIP, se kterým nikdo nepočítal v té Evropské komisi. Všichni byli v šoku, když se podařilo prostě nazbírat přes 3 miliony podpisů, koordinovat akce v nějakých 28 zemích. S tím nepočítali si. Jo, a že se prostě dohodneme, že jsme schopni v těchto věcech spolupracovat. Pravda je to tím proti něčemu, ale tak se většinou začíná. Jo. Takže pro mě má evropský projekt pokračování jedině tehdy, když bude navrácen tím svým retorickým kořenům solidarity. Nebude to Německá unie a bude to Evropská unie občanů a ne zájmu elit. Nevím, jestli to jde, ale každopádně pár akcí nám ukazuje, že ta šance rozhodně není úplně nulová. A poslední Václav, máš úplnou pravdu, měla jsem víc zdůraznit, co to bylo za lidi, to je hodně dobrá poznámka. A děkuji ti i za to sebemrskačství, jo, protože to je opravdu,
spousta jakoby, lidí je i kritická a vůbec nadměrně teda ke svému vlastnímu národu, ten co ostatní jako má pocit, že to jsou archanděle Gabrielové, jako co přichází z nebes. Jo. A vůbec si neuvědomujou, a to je teda hodně teda velká část levice, musím říct, jo. Mě takzvané ty liberální levice, kavárničky, jak se jí říká, teda tenhle ten rituál pravidelně provádí a vůbec si neuvědomuje, co tím politicky dělá, vůbec, jo. Tam je, já nevím, jestli to je politická nekramotnost, nebo naivita, nebo kombinace obýho, ale to šílení, jo. To neznamená adorovat svůj národový čovinista. Jako jo, já se chápu jako vlastenec, prostě vím, co v mém národě je dobrýho i špatného, kde se to asi tak vzalo za ta staletí. A že prostě vím, že je potřeba pracovat s tím dobrým. Jo, ale taky vím, že můj národ není o nic lepší ani horší než ty ostatní. Že prostě patří mu to místo v té galerii světových národů a já samozřejmě chci, a taky se chci přičinit o to, aby se tam zapisoval tím dobrým. Proto mám taky ty otázky, že jo, čím přispěje český národ, Česká republika tomu světovému dění, čím lepším, čím se prostě dokážeme zapsat. Jo, ale jako tohle to se bavrská čistí, mě to opravdu, nejenom mě to prostě uráží, ale opravdu politicky, Je to nedomyšlení, když to řeknu velmi mírně. A myslím, že Václav ještě na závěr změnil jednu výbornou věc. A co ty jednotlivé projekty? Jo, my možná nedokážeme v tuhle chvíli udělat celou strategii, bychom na tom intelektuálně měli pracovat. A snad moje knížka k tomu dala takovej trošku hlavní, jeden z těch výkopů. Ale jít po těch, aspoň po těch jednotlivých kauzách. Jo, a dotahovat tedy. Prostě dávat ty příklady, to je strašně důležitý. Ve chvíli, kdy prostě se povedou dvě, tři, čtyři věci, říkáte, ale ono to jde. A to malinko začne narušovat ten český defetismus, na kterým zase někteří mají obrovský zájem. No? Tak prostě politická taktika, podívejte se, ono nic nejde, není to možný, z Bruselu nám naří tohle, z Berlína tohle, z Washingtonu něco dalšího, tak buďte stichá a dívejte se na ordinaci mužové zahradě. Jo? To je prostě politická taktika, my musíme tu taktiku prostě odmítnout. No to je na nás. Jo, znovu opakuju, nikdo jiný tady není. Na rozdíl od některých mých levicových přátel si nemyslím, že můžeme jako vytvořit nový národ, který by jako si uplácali z plastelní, aby odpovídal lépe i hodnotovému zakotvení. Pracuje se s tím, s čím je, a zcela v duchu realpolitik prostě jsme tady jenom my. Nikdo jiný tu není. Tak. Vážení přátelé, čas se už nám nachýlil, omlouvám se těm, na které se nedostalo. Ještě bude následovat tedy autogramiáda, kdo chce si může nechat podepsat knihu. Děkuji vám, že jste přišli, děkuji moc Iloně a doufám, že za rok se tu setkáme znovu u další knížky. Přeju hezký večer.